který zde teda zastupuje svaz města obcí, a zase omlouvám se, že jsem to tam poplet se združením. Nic se neděje, že jsem se na to řekl. Myslím, že to je... Já jsem si vás přehodil nějak zbytečně. Tak, já jsem opravdu vzal hodně čerstvou věc. My jsme vlastně od února do března jeli krajská setkání a tam jsme rozdávali dotazník, celkem nám odpovědělo asi 470 obcí a z toho asi 463 odpovědělo po změně duplici, kdy tam byl starosta, místo starosta a podobně. 451 dotazníků. Jenom upozorňuji, že nízké zastoupení Karlovarského kraje je dán, že to je malý kraj a že těch obcí je tam málo, takže když tam přijede odpoví 20 obcí, tak to představuje pětinu, zatímco na Vysočině 50 obcí není ani desetina. Ale samozřejmě asi by to nebylo úplně podle vědeckých toho. Na druhou stranu zase 451 odpovědí obcí je už poměrně slušný počet, ale jsme z toho měli nějaké závěry. Že mezi respondenty převažují obce do 2000, bylo to jasné, to vyplývá z naší skladby. A velká města jsou tam zmíněny, zejména tady Moravskoslezský kraj a Ústecký kraj, ale to je zase dané tím, že tam je nejvíc velkých měst poměru k těm ostatním. Tak stanovali jsme 7 základních oblastí, které vlastně vyšly z těch předchozích analýz jako kritické pro další rozvoj a respondenti známkovali, přičemž pětka byla jako největší důležitost, jednička nejmenší důležitost pro konkrétní město nebo obec. Tak tady už máme analýzy, ono to asi nebude úplně vidět, tady to je tedy absolutní hodnoty, kolikrát odpověděli, že to je pro ně důležité a podobně, což bude k dispozici, ale není to tak důležité. Tady jsou relativní hodnoty, tam už jsou tedy ty známky, přičemž, jak jsem říkal, pětka je nejdůležitější, jednička vůbec to není potřeba. A k čemu se chci dostat postupně proklikáním, je, že tady jsou co nejvíce, si myslím, obce, že pro řešení těch kritických oblastí potřebují chodníky místní komunikace, rekonstrukce, revitalizace veřejných budov. Jako třetí je zjednodušení převodu státního majetku na obec, což chápu trošku jako zástupce té byrokratické zátěže pro obce. A bude to pak krásně vidět, jak se nám to stratifikuje podle velikosti obcí. Tak, a tady jsou obce 0 až 2000 obyvatel. Upřímně řečeno, on ten venkov je podle různých států různě hodnocen, někde se to bere pomalu do 200 000 obyvatel toho daného území. U nás se to někdy bere do 2, někdy do 5 000. Doma se můžou města do 25 000 a tak dále a tak dále. A tady už je vidět, jak to vyskakuje, protože chodníky a komunikace jsou tam samozřejmě první. Ale převod státního majetku už je jako druhý nejdůležitější, nejkritičtější bod, který jako potřebují ty obce překonat, aby se mohli rozvíjet. A tady je vidět, jak dramaticky dopadá ta byrokracie a ta zátěž a ta nemožnost rozumně se domlouvat, mít prostředku na to. Jenom upozorňuji, že například stát využívá takové triky, že když obec náhodou hospodaří na státním majetku, historicky, dlouhodobě, tak promlčení nastává po 3 letech toho nároku. Ale stát ten pozemek neprodá, takový obec zpětně nezaplatí 10 let. A nazdar. A nebaví se. Jo? Čili i takovýhle věci se používají, pak to samozřejmě vyskáče, je tam nakládání z odpady, čovky, kanalizace, polní cesty, stromořadí, další dostupnost lékařské péče a podobně, z logiky věci, inteligentní řízení, dopravy, smart city, podnikatelský, inkubátory a podobné věci jsou pro tyhle ty malé obce něco, co v podstatě neřeší, nepovažují to za příliš důležité. Pak je tady vidět změna, ty obce 2000 až 10 000 obyvatel, což jsou vlastně z mého pohledu ty třetí, čtvrtý města v okrese a větší obce. Tam jsou samozřejmě dál chodníky a komunikace, ale rekonstrukce a revitalizace už je tam jako druhý bod, čili oni už nemají tak velkou tu byrokratickou překážku a je tam vidět, že tam jde nahoru hodně to, že mají nějaké prostory, mají nějaké pozemky, mají nějaké budovy a potřebují změnit jejich obsah. A tohle to nás hodně potěšilo, protože to ukazuje, že jak se mění ta struktura společnosti, tak se mění potřeby, nicméně ten převod majetku tam zůstal na čtvrtém místě, na třetím nakládání z odpady. A jako další
věci a samozřejmě inteligentní řízení dopravy a podobně jsou opět na posledních místech. Tak, pro mě důležitá změna, ta města a obce 10 000 až 50 000 obyvatel, to jsou trojkové obce, naprosté většině někde okresní města, někde to nejsou okresní města, ale v podstatě 10 000 obyvatel jsou prakticky trojkové obce. Tam nám lítly cyklostezky, to nevíme moc, ale oproti rekonstrukcím, tam už se vyhouply centra měst. Je vidět, že u těch větších už to začalo být problémem, že všechny ten obchodní a další život se přesouvá s centrem směrem do periferii těch měst a oni vlastně mají problém, jak to centrum oživit, jak ho udržet živé a podobně. Je to krásné vidět, jak se mění ty priority daleko u těch vlastně menších obcí. Investiční náklady na volný čas byly relativně marginální nebo ne úplně významná věc. Tady už to začíná stoupat nahoru, zatímco nakládání z odpady odpouvá dozadu. Tak, a teď budeme u těch největších měst. A musím říct, tam je naprosto dramatická změna. Pardon, ještě tady jsem chtěl okomentovat, že tady už se dostává mezi ty, které jsou potřeba udržení vysokoškolských vzdělaných obyvatel. Zatímco ty menší obce zase to neřeší, protože v části z nich žádné téměř vysokoškolské vzdělané obyvatelstvo nebydlí. Tak je vidět, že ty města 10 000 až 50 000 si uvědomují, že pokud se neudrží vysokoškolské vzdělané obyvatelstvo, ten další rozvoj vlastně pro koho by ho dělal, protože to bude znamenat rovaný úplně z obcí této velikosti. No a u velkých měst je to dramaticky přeskupen. Jo. Tady je vidět, že oni jako nemají vůbec ty věci, chodníky, komunikace a podobně, jako že by byly úplná priorita, ne že by to úplně bylo vzadu, ale první mají vysokoškolské vzdělání a výzkum a podobné věci. Tam je vidět ten dramatický posun, už si uvědomují, že jestli budou mít nějaký rozvoj, tak to nejvíc záleží na tom, jestli tam je umístěná vysoká škola, jak funguje, jestli je tam spojení s praxí a podobné záležitosti. Neekologické vytápění, to z časy přičítáme tomu, že samozřejmě je to zatíženo tím, že většina velkých měst je v Moravskoslezském a Ústeckém kraji, kde to je naprosto důležitá záležitost, ale prostě tak je Česká republika ustrojena. V Jihočeském kraji je jedno takhle velké město, Český Budějovice. V Ústeckém měl já nevím 5-6. Moravskoslezském taky, jo. Takže takhle to vychází. Ku podivu dostupnost lékařské péče je prakticky všude. Na podobném stupni. Je to takový barovný prst a zase pro nás to reprezentuje dostupnost služeb. A jak je vidět, tak ta dostupnost služeb začíná být problém i v těch velkých městech, možná s výjimkou těch úplných metropolí, jako je Praha nebo Brno. Tak tady to máte seřazeno v těch 6 nejdůležitějších v tom podle těch velikostních kategorií. Z mého pohledu jenom já bych navázal na tady kolegy, ta byrokracie totiž jako mě připravila opravdu, že se Česká republika řídí tím, pokud se to hýbe, tak to zdaňte, když se to ještě hýbe, tak to zregulujte a když se to nehýbe, tak to zadotujte. A takhle dopadly venkovské prodejny, protože jako oni se hýbali po zdanění a po EET a po další věci se hýbat přestali, tak teď je tady budeme dotovat, ale samozřejmě všichni víme, že v okamžiku přijde hospodářská krize a ta zcela nepochybně přijde. Tak první, co půjde pryč, jsou tyhle ty dotace. Protože každé dotace jsou první, co se škrtá, co se nejednoduše škrtá. A v tom okamžiku jako ten dopad bude dvojnásobný. Protože v okamžiku, kdy si ty podnikatelé zvyknou na dotace, tak samozřejmě budou zabírat o to rychleji. Takže tady souhlasím s tím, dotace jsou, můžou být krátkodobě řešení v době krize. Dotovat v době konjunktury je smrtelný hřích, protože to bude znamenat obrovský průšvih v okamžiku, kdy přijde krize. A kdo zažil na rohu lesa v okamžiku, kdy přestalo být aut na přelomu roku 2008-2009, kdy se to město změnilo, město duchů někdy v úrovni kdy vyhlásili celou závodní dovolenou na město v létě, tak podobně může pak vypadat okolik asi okolik jiná podobně. Takže tady to má takto seřazeno. Já si myslím, že to ukazuje, že se mění myšlení, ale bohužel tohle to berte, že jsou ještě ty aktivnější starostů, kteří chodí na ty krajská setkání, kteří vyplňují dotazníky a podobně.
Ale je tam krásně vidět, jak u těch malých obcí pořád ten základ je infrastruktura. Ono je samozřejmě nevyhovující. A když si překliknu zpátky k těm malým, 0 až 2000 podnikatel, tak podpora periferních oblastí, destinační management, nevím, kde máme vysoce rychlostní internet, ale obávám se, že taky nebude nikde úplně nahoře. Je docela nahoře. Potěšilo mě, že překonal aspoň veřejné osvětlení, že ty starostové si začali uvědomovat, že jsou věci, které když nějak fungují, tak do nich není potřeba investovat, zatímco to, ten vysoce rychlostní internet může být ten, to, co rozhodne. Tak, já jsem to vzal hodně hoprem, protože, jak jsem říkal, je to úplně čerstvý a myslím si, že to ukazuje, jak se dramaticky celkem mění, pak se to láme, to, co ty obce považují pro sebe za důležité. A že rozhodně potřebujeme, protože chtěl bych moc poděkovat za tu strategii regionálního rozvoje, za tu analytickou část, která si myslím, že zatím jedna z nejlepších analýz toho, jak to naše republice vypadá. A jsem hrozně zvědavý, jak bude vypadá ta návrhová část. Protože tady se ukazuje, že ty poměry jsou občas dramatický. My jsme společně s SCAC, oni dělají nějakou kalkulačku pro stávnutí populace. A v České republice už jsou obce, kde průměrný, je přes 65 let. No, to když si vezmu, že je průměr v té obci, tak ta obec z mého pohledu už téměř nemá šanci na samostatnou existenci. Pokud se nestane něco naprosto dramatického, obávám se, že u těch lidí to jsou vlastně, na to je zajímavé, že nejstarší obce jsou Praha, Brno a obce do 200 obyvatel. Tak, děkuji za pozornost a budu se těšit na diskuzi. Takže já děkuji panu inženýři, že bylo to velmi zajímavé a jistě to potom zbudí velký ohlas v diskuzi. A teď bych poprosil pana inženýra magistra Sedláčka, který je z toho druhého, a sice z místních samospráv České republiky, a zároveň starostu je právě takové obci, která má spousta problémů. Jo, my tam jako jezdíme, takže to vidíme někdy. To je skutečně jako, ale úžasný, co pan starosta už tam dokázal, jo? Takže prosím. Dobré poledne, já nevím, jestli bylo dobré, když jsem posílal, já jsem říkal, jsem se, jak jsem posílal, já jsem v této věci obrovský skeptik a pesimista. Já nemám žádná data, která byla aktuální, ale ta prezentace se předchozí hodně líbila. Musím to říct, to se zvolá data. Já jsem se spíš zamyslel nad tím, co vůbec ten termín venkov znamená, nebo co chce vlastně chránit. Venkov je strašně rozděl různých typů sídel s velkou variabilitou, charakteristiky různých typů obcí. Venkovské oblasti okolí velkých měst určitě jim zažívají obrovský příliv, dlouhodobě příliv těch obyvatel z těch měst, nemají to připravené kapacity, mají úplně jiné problémy, než obce, které jsou periferní, už se jedná o okraj o periferii a to, co teďka já hodně prožívám, je té vnitřní periferie, která začíná někde jeho západu za Prahou a táhne se vlastně na tu Vysočinu a je to katastrofa. Jedno však mají všechna ta venkovská sídla společná, tím jsou velké dynamické změny, kterými ten venkov prochází. Ať už to jsou ty vesnice té Prahy a Kladná, nebo ať už to je ta vesnice v té periferii. Já to vezmu příklad z té obce, typická vnitřní periferie, Vysočina na kraji. Dříve byla převážná část zaměstnaná v průmyslu a ten průmysl dokázal tu vesnici, protože v době byla hospodářská krize. Předáky byly v pohodě. Menší část obyvatel nacházela v živu vlastnictví a zemědělství, přesto ta část než dneska byla opravdu velká, protože dneska na zemědělství a vlastnictví nezaměstnává nikoho naši, 380 členové. Možnost využití pracovního žití formovaly osudy obce prostě odevživa, hlavně ne naší. Když přišla kalamita dřeva, prostě padalo dřevo všem okolí, tak nás postavila kutě a najednou obec, což se spojnásobila, přišli lidé z pohraničí, Saska, oživili a ty lidé tam zůstávají do dneš. A samozřejmě teďka to je přesně naopak. Vchází nám lidé pryč, mladé rodiny, tam prakticky nemáme, nebo velice málo je máme, snažíme se, jestli zachytit, ale je to těžké. A když vysokoškolák přijde na vysokou školu, když nastoupí toho velkého města, už se nevrátí, protože nerozdíl právě, jak jste říkali, že tam musí pracovat i o víkendu a tady má víkendu. Leget a pak bychom dovolili musí zajet, co bychom něčím nedovolili, protože se musí zabývat cenu nebo co se děje. To prostě je taková konkurence, že se nám ty vysokoškoláci nevrací.
V naší obci nepříznivou situaci nepatrně narovala politická, takže ta obce, která však v jiných částech, vlastech rozvedené obce působí celá negativně. Politické vedení obce jsou možné určité kroky, které můžou klidně korigovat i ten hrozný stav, máme lokální měnu, vlastní podnikání, vytvůjší lidí, obecních mluvitostí a sociální bydlení třeba řešíme, dostupné bydlení pro mladé rodiny. A to je taková špetka, kterou kořeníme ten vývoj. A když se dívám do budoucnosti Křižánek, tak jsem si začal. Jak dopadá venkov konkurenční prostředí? Venkov to dopadla pověstná literárka trhu, já jsem ji nedal na internetu, našel jsem pak línek na maso a to je možná ještě lepší. Ten venkov je sebletí opravdu, pan už to radši odchází. Je to opravdu hruzí, za co to venkov pokalo a já nevidím žádnou cestu ven z toho, z té hruzy. Nevidím, opravdu nevidím, když si vezmu, co všechno se děje v venkově. Tak tohle číslo je přijedentelný, já jsem ho snažil věřit, nepovedl si ho věřit, ale našel jsem ho. Že v roce 2017 skončilo činnost jen 1100 prodejen malých obcí. Hrozný prostě. Ten trend ukončení těch prodejen je velký, dlouhodobý, nabírá poslední letech na tom rozměru. A ten venkov ztrácí tu obcí, která tam byla po staletí, a tohle střelky padou. Ano, dotace Pardubický kraj, která Vysočina padou. Má dotace, které můžou asi ten problém na chvíli třeba trošku zlepšit, ale vypadá nějaký. Tam otázku, řeší fungování obchodu, to je na provoz, je to udržitelné, já nevím. Řada odborníků právě vrtí nových konceptů, prodej místní regionální výrobku, sociální podniky, obchod jako výhry na e-shopu, další služby jako cashback. To je všechno pěkné, ale podaří se to všem obchodu, já myslím, že také ne. Hospodka obecní, či klubu jídu, hospody také dostávají poslední dobou zabrat. Já teda nejsem zastáncem toho, že ty problémy jsou tak velké, ale chápu, že někde u těch starších hospodských předvolů tam byl, protože mě jako vůbec provozuje hospodu, já jsem zároveň hospodský, provozuji hospody, takže třeba mě EET vadí, podnikatelský zákon jsem zavedl, až mi předtím nedržel platit, a teďka teda, jestli tam se budu zkoušet kouřit a musel vyhazovat, tak to bylo těžší, ale ano, pro spoustu těch obcí to byl problém a je stále. Takže i ty hospody napomal končí. Už to osadil tenkrát ráno i ty baterie, které museli vyjet tu chvilku bezotykové, tak třeba u nás skončila jedna hospoda, pak najednou se zjistil, že nemusí být bezotykové, tak to se vrátilo. Pošta, to je prostě evergreen, 440 pošt už funguje jako pošty partner. My jsme dělali docela velké dotazníky, že v kterých místech, kde ty pošty partner provozují obce. Já musím říct, abych tady nadával, že v případě, když to provozuje obec, tak jak občané, tak i ta obec většinou z počtu partnerů vnímá pozitivně. Ale samozřejmě chápu starosty, kteří mají poštu ještě státní, že se brání zuby nechtějí, aby tam udrželi. A teďka děláme dotazník tam, kde to provozuje třetí subjekt, a tam naopak narážíme na velké problémy. Nejedná se jenom Větnamce, samozřejmě, ale opravdu máme případy, kdy pan starosta chodí, bude si a poštu a ministerstvo má strach, aby jedni těmu tomu nezabalili ještě sraďka salámu. Takže pošta je pro nás velice důležitá. Chápeme, že asi 300 poboček obcí, kde třeba velmi milně přijde, že ten den tam je problém. Díváme se na to skepticky a my to taky neutrální postoji. Jak říkám, v těch obcích, které jsme dělali to zvukové šetření, 99% starostů vydalo to jen pro lidi. Samozřejmě není to zdarmo, musí to dopadnout. A poměrně velkou částkou. Školství, další neštěstí, my máme školu a školku a bojujeme o každý dítě, aby nám tam udrželo. Tím, jak odchází mladí pryč, tak stárná na populace, tak samozřejmě ani nám ty děti té školy. A jsou to uzavřené spojené nádoby, každý tam chce přijít, bydlet, tak se ptá, jestli máme školu. Tak, lékaři, lékárny, to je ta novinka taková, to je hodně jakoby zkušťuje 600 lékáren, ten je třetina ohrožení dalšího fungování. Lékaři na venkově obce pro ně dělají neskutečné věci. Obec Slavkov na Zlínském kraji přiláká doktora, platí mu všechno, co si to přeje a má ho tam. Ale to dokáže to doktora tam mít. Jak můžete zachránit náš venkov? Já si myslím, že odpověď neexistuje. Každé v tom prostředí, které teďka tady máme. Určitě si myslí já osobně, že by se mohlo jednat o souhru opatření, která by bude nemusívat, co by mohla vést. A mezi to opatření,
vybírat takové dvě. A to první je zachování samostatnosti, ať samospráv, když politické nebo finanční. Jak říkal pan Florian, nazývají se prostě z těch nejvyšších míst věty o tom, že by se měly obce poslušovat. Třeba aby ty obce byly silné a proštěné určitý problémy, které jsou skutečně, které dopadají. Pravý opak, v souvislosti se střetem zájmů, vstoupila jedna paní starostka na řejmě slyšení v Senátu, která to musím spolek zrovna konvenkovala. Jaký dobrý zákon přinesli poslanci poslední dobou do sněhovny a nechali ho svalit senátorama, který je pomohl obcí? No, v podstatě přímo z iniciativy poslanců žádný. Já rozpočtuje ručení daní šlo z iniciativy dvou gradů. A opravdu za poslední roky na nás dopadají jenom nešťastné věci a ty starostové, co já znám, co se ty sektaři chtějí ten jako posun někam dál, nechtějí ty chodníky, protože jde k tomu nutí, nebo je k tomu, kterou to jako učí standard teďka už. A jsou by. Já to se zavřu. Teď jsem si přerušil větu a nemyslím, co bych dali. No chodník. Jak jsem říkal, že to je věc, která samozřejmě bude výborná, že to by chodník bude, ale ten jako zachrání. To tak je. To, co ten druhý bod, který jsem chtěl říct, tak je to, vlastně chtěl říct to, že ty starosté jsou srdcaři a že vlastně ten stát po ní neustále dupe. Jo? To je asi druhá věc, že... Se musí chod bránit, ne, aby jsme mohli sami něco rozvíjet. Střed zájmu, to je slíkání se pomáhá, je rozpojící pro ty starosty. Teďka se jim neustále se jim zhorší podmínky, možná by to něco dělali, že zákon o svém vstupu informací, nebo teď už je SNIT, nebo ty další zákony, teď je bohužel GDPR, na celý problém. Takže ta péče o ty samozprávy je nulová, spíš mínusová ze strany nejvyšší orgánů. A druhý je zvýšení konkurenceschopnosti venkovského prostoru. A to nejen formulací, samozřejmě dotace nám pomohly. Venkov se obrovsky změnil pozitivně, dneska ty vesnice už nejsou tak ošklivé jak předtím. I díky těm dotacím, spíše národní tedy. Ale my musíme zvýšit konkurenceschopnost toho Venkova. Jako, a já nevím jak, jako, jo, jestli to je o tom, že se podívat tam na nějaké pobídky, nebo že třeba budou menší daně, než tam podnikat. Ale dneska mi ten předtím přijde, mě se přihlásí rodina a manžel zůstane v Brně, protože mi řekne, že v Brně to je jednodušší podnikat, než když se hodí adresu Křižánek. Jo. Tak to je trochu divné, že já prostě jedno si tím, ten Venkov, jestli dneska vystaven pravou tomu trhu, tak musíme mu pomoct, aby to tržní hospodářství uspěl. A jestli ne, tak cítne prostě. No. To je bohužel smutná rada. Tak se omlouvám, že jsem negativní a tak dále, ale nemám to. Jasná slova, jak to vlastně vypadá, a nejenom bohužel v Křižánkách asi, že. A teďko bych poprosil inženýra Jiřího Krista, který má ty své zkušenosti z Mlsky, Opavska a zároveň že bude teď v národní síti výzkumkační skupin, aby nám řekl, jak to vidí on. Oblíbený pořad v Českém rozhlase, jak to vidí. Dobré odpoledne ještě jednou, aby byl dnešní seminář zábavný, tak musí mít do kontroverze s Honzou, když my si rozumíme, jsme kamarádi. Venkov není v krizi, český venkov není v krizi. Musíme hovořit dneska módní holistický přístup, že jo? U doktora a lékařství obecně, celostní medicína, musíme se dívat na celek. Tím celkem je Česká republika. Funkční celek je Česká republika. A Česká republika má své centrum nebo svá centra, má své periferie. A jestli je něco nemocné nebo v krizi, tak jsou to periferie toho pacienta České republiky. To znamená, jak by vám mrzly prsty nebo ztráceli jste cit v těch prstech. A modrý člověk takové signály nepřechází, ale věnuje jim pozornost a jde za tím celostním doktorem a říká, pane doktore, co riskuju, mě brní prsty. A doktor mu říká, to může být gangréna, dělejte s tím něco, nebo to budeme muset uřezat. Nevím, co to v poměrech České republiky znamená uřezat asi pohraničí Němců nebo Rakušanů, pokud se o to budou starat líp. A nebo natáhnete vrka jako celkově, jako tenhle ten stát nemůže přežít bez těch periferií. V roce 1938 problémy sudetského pohraničí přivodily zánik první republiky. Já nechci používat silné příměry, ale ani tady Praha nemůže dlouhodobě přecházet příznaky krize v periferních oblastech. Ty periferní oblasti jsme zdědili, ty tradiční pohraniční a jiné jsme vytvořili, hovoříme dneska o vnitřních periferiích. Ta krize těch periferních oblastí se odehrává ve všech třech sektorech. Začneme hospodářství.
V těch periferních oblastech byly tradiční druhy průmyslu a tradiční zemědělství nebo lesnictví. Všechny tyhle ty obory buď čelí efektivnější zahraniční konkurenci, a je to v takových oborech, jako je třeba výroba cukru, kde jsme byli silní a dneska globálně konkurujou levnější rozvojové země výrobou cukru, a pokud se nebráníme omezením dovozu, což nesmíme, jsme členy světových organizace, tak zemědělci neumí nějak zvlášť inovovat věci, jako je pšenice, nebo cukr, nebo maso. Když si uvědomíte, že málo kde je tak malá poptávka po inovacích, jako v zemědělských produktech, kdo chce dneska nějaké inovované jehněčí nebo inovovanou pšenici? Nikdo, naopak, tam se velice volá po návratu k tradici. Nějaká středověká pšenice, protože má nižší obsah lepku. Takže v tomhle tomto zemědělství má nekonečně krát složitější než třeba výrobce počítačů, který může inovovat každý rok a volá se po inovacích, ale zemědělec může tak maximálně snižovat náklady. To je jediné, co s tím může dělat. Další obory průmyslu jsou na tom velmi podobně. V průmyslu zažíváme globalizační tlak na větší a větší koncentraci do větších a větších výrobních jednotek, ale na venkově jsme velmi limitováni zvětšování výrobních jednotek, že by to znamenalo převážet ty lidi přes půl Vysočiny do nějakých koncentrovaných stoláren nebo skláren, a taky to prostě nejde, a nakonec vítězí ti, kteří jsou v nějakých větších územních sídlech, územních jednotkách. To je v té hospodářské oblasti. V sociální oblasti, média, televize, nový životní styl, taky možnosti dopravy narušily tradiční sociální vazby, o které se venkov opíral. A dneska jsou lidé na venkově ne tak rozdělení a anonymní jako lidé ve městě, ale pomalu se tomu blížíme. Když dneska děláme průzkumy, jak to třeba vypadá se sociálními službami, tak říkáme, my jsme hrdí na to, že tady nemáme rozvinuté ty průmyslové, ty oficiální služby, protože my si ještě velké procento těch sociálních služeb poskytujeme navzájem tak nějak sousedským způsobem a tvrdíme, že to je dobře, že my prostě nechceme mít všechno založeno na sociálně služebních akciovkách nebo domovech důchodců. Jak dlouho to ale vydrží, je otázka, protože tím, jak se mladí rychle stěhují, taky se k tomu vrátí, má to svůj důvod, tak může být, že jsou obce s průměrným věkem kolem 60 let. Veřejná správa na venkově je pod těžkým tlakem růstu byrokracie, která logicky nemůže čelit, protože když je na té obci sám pan starosta s paní účetní a má se specializovat na nějakých 3300 dílčích úkonů, tak nemůže být stejně efektivní, jako je 300 hlavá radnice nějakého středně velkého města. A tudíž stále častěji slyší hlasy, nezvládáte to, my vás sloučíme do nějakých 200 funkčních jednotek, jako to udělali Holanděni, nebo jak se o to pokoušeli některé spolkové země. A buď dobrovolně se spojíte do nějakých dobrovolných spolupracujících celků, anebo to uděláme jako zhora, aby jsme zařídili vyšší efektivitu. Kdyby si někdo spočítal, kolik miliard korun výkonu odvedou členové zastupitelstev, kteří pracují zadarmo nebo téměř zadarmo, starostové na zkrácený úvazek, nebo starostové, kteří dělají na plný úvazek, ale daleko víc než 40 hodin týdně, tak by tyhle ty hlasy brzo přestaly, že tenhle ten stát tolik peněz nemá, aby zaplatil tak kvalitní správu, jako dělají vesnická zastupitelstva zadarmo. Takže když to spojíme, tak všechny ty tři zdroje, ten hospodářský, sociální a veřejnosprávní, jsou důležité pro ten stav těch periferií, těch konečků prstů. Některé jsou léčitelné lépe, některé jsou léčitelné hůře. Ty lépe léčitelné jsou například ta vysoká byrokracie. Jestli dneska se volá o tom, že nejsou lidi, tak já bych viděl, kde najít pár desítek tisíc lidí. Si dělám na kolegy z úřadu a není to žádný potněšivý záměr. Ale možná bychom mohli, když jsme v době krize vytvářeli umělá pracovní místa, tak v době konjunktury by bylo na místě je zrušit a umožnit těm lidem seberealizaci jinde než ve státní správě. V hospodářství to bude obtížnější, z důvodu, které jsem popsal, se asi nevrátíme ke stavu, kdy pilířem ekonomiky venkova bylo zemědělství a lesnictví. Otázka je, jestli to už vůbec kdy takhle bylo, i on zamluvil o tom, že u nich byli pilníkáři a skláři,
A měli bychom v její mysle nové ekonomické činnosti, a to jsou třeba věci, které se dají dělat po internetu, dá se projektovat, dá se poskytovat poradenství, všechno to, na co potřebujeme rychlý internet. Bohužel rychlý internet zavádět do periferii neumíme. Máme na to nachystané 14 miliard z evropských fondů, ale neumíme je prostě zadministrovat a většina těch periferií teda zůstává bez téhleté komunikace dneška. Je třeba starostům vysvětlit, že v 19. a začátkem 20. století možná byly důležité asfaltové silnice a dneska jsou stejně důležité ty optické kabely, po kterých přijde ten moderní biznis. Ale venkované jsou lidé na jedné straně konzervativní a mnoho tam neuvěřili a na druhou stranu, když se jim vysvětlí, jak je to užitečná věc, tak jsou schopni to akceptovat. Třeba elektrifikace za první republiky proběhla za 10-15 let. Takže proč by nemohla proběhnout internetizace a pravděpodobně nebude problém na straně těch příjemců, ale na straně těch, kteří to mají na příslušných ministerstvech na starosti. Takže na závěr jsem optimista. Síla venkova je v tom, že se ještě navzájem povídáme na venkově, známe se, stýkáme se velmi často. Myslím, že jsme dobře zorganizovaná skupina spolupracujících, kooperujících jednotek. V místních akčních skupinách je to jenom sformalizované, to, co na venkově fungovalo a Bůh dá, bude fungovat i nadále. A s touhletou kooperací, nám si v Rakousku říkali, že je důležité kooperovat a ne fúzovat. Říkali to malí podnikatelé. Říkali, my nechceme sfúzovat do nějakého velkého průmyslu, byli to stolaři, do nějaké velké stolárny, my chceme být dál malé rodinné stolařství, ale chceme kooperovat a specializovat se, jeden na kuchyně, druhý na ložnice, třetí na sedačky a budeme mít společný podnik, budeme mít družstvo, nebo už máme, a tím i té IKEA budeme konkurovat. Takže v kooperaci těch 6200 obcí je budoucnost, buď se prostě zachráníme, nebo budeme prosperovat všichni, nebo nebude prosperovat nikdo. Praha, jestli si myslí, že může být ostrůvkem prosperity v uprostřed neprosperující České republiky, tak je na hlubokém omylu a brzo tady začnou docházet ty výborné mrkvičky a cibulky a co se prodává na těch trzích. A to by nebyl takový problém, ale přestanou přicházet vzdělaní a motivovaní mladí lidé, kteří se rodí i na venkově. Zajímavá statistika, podívejte se, kde se narodili naši medailisté na olympiádách za posledních 20 let. Oni se rodí i na venkově, čili ten venkov asi není v krizi. Pořád se tam rodí chytré, zdravé děti, které akorát v určité fázi svého kariérního života jdou do velkého města nebo do zahraničí, to je naprosto v pořádku a je úplně přirozené, že zase v té poslední třetině života se budou vracet. Včera nebo předevčírem jsem slyšel jednoho doktora, který říkal, řada kolegů po 50 děti odejdou do města, on se stěhuje na vesnici a užívá si posledních 15 let klidné praxe. Pokud o tom přesvědčíme doktory, podnikatele a další výkonné, talentované a ještě řadu let použitelné lidi, takže první třetina života venkov, aby z vás vyrostli slušní lidé, druhá třetina biznis ve městě, který vás rychle opotřebuje a poslední třetina spokojené stáří, kdy budete užívat plodu své práce. Přeji tohleto všem, děkuji za pozornost. Takže děkuji za částečné nalití optimismu. A teď bych poprosil zástupce Ministerstva pro místní rozvoj, pana doktora Nikyševa a pana doktora Opravila, já nevím, jak si to rozdělíte. Nemusíte na to mít zákon. To máme trošku stěžené, protože pan predseda Kryc je výborný orátor a nasledovat po něm je také jednoduché. Tak dovolte, aby som sa predstavil. Ja som Richard Nikyša z Ministerstva pro místní rozvoj, to je môj kolega Zdeněk Opravil. V podstate vediem oddelenie, ktoré má na starosti agendu venkova na Ministerstve pro místní rozvoj a kolega je zase z oddelenia, ktoré v dnešnej dobe práve tvorí stratégiu regionálneho rozvoje Českej republiky, takže to je stratégia, ktorá by mala určiť smer rozvoja jednotlivých typov územia Českej republiky do ďalších, povedzme, 7-8 rokov. Ja som si pripravil iba jeden slide, v podstate taký trošku možno všeobecný a taký trochu viac koncepčný. Vždy, keď hovoríme o tom venkove, tak
Ono je to také nejasné, o čem právě hovoríme. No. Už ten samotný termín je sociálně konštruovaný, to znamená, je vytvorený tým, čo si o venkove myslí a ľudia. Ono nikde nie je presne zadefinované, čo je ten venkov. Ono je to to, za čo ten venkov považujú ľudia. Čiže ten, tú predstavu venkova nosíme v hlavách, ale definovať ho na základe nejakých určitých ukazateľov alebo kategórií, to je veľmi problematické. A z toho potom vyplýva samozrejme, že aj keď robíme nejaké analýzy a vytvárame nejaké koncepčné materiály, respektíve strategické dokumenty, tak nikdy presne nevieme, o čom sa bavíme. A potom samozrejme ten venkov musíme definovať už na základe nejakých konkrétnych ukazateľov, či je to počet obyvateľov, alebo hustota zasídlenia, alebo povedzme charakter zástavby, či sú tam výškové budovy a tak ďalej. Čiže už to samotné používanie pojmu venkov v tej exaktnej práci je dosť pochybné a ja by som sa tomu častokrát rád vyhoval, lenže na druhej strane zase ten pojem je už tak populárny a tak sa vžil do toho spoločenského politického diskurzu, že ho nemôžeme úplne ignorovať. My už napríklad, keď tvoríme stratégiu a napíšeme tam, že budeme podporovať takým a takým spôsobom, povedzme obce do 2000 obyvateľov, tak potom zase prichádzajú niektorí územní partneri a sa nám pýtajú, že ale jak vy podporujete ten venkov, kde je ten venkov, no tak ja vravím, my ho tu máme vymedzené ako obce do 2000 obyvateľov. A oni potom samozrejme prídu a povedia, no to pre nás nie je venkov, pre nás je venkov obce do 5000 obyvateľov. A potom prídu zase ďalší, ktorí povedia, pre nás je venkov obec do 500 obyvateľov. Potom príde ďalší a ten povie, no to sa nedá určiť na základe počtu obyvateľov, čo je to venkov. Ja pre mňa je venkov napríklad tá obec, kde není ani hospoda, kde není ani obchod a podobne. Takže ako my chodíme, naslúchame a vravím, na ten venkov sú rôzne názory, každý má len inú predstavu a nikdy sa nedá všetkým vyhovieť. Takže ja si myslím, že z nášho slovníka do určitej miery by sme mali ten venkov vyhodiť, keď už chceme tvoriť stratégie a pracovať s nejakými konkrétnymi dátami a podobne. Samozrejme, na druhej strane je pravda, že to slovo v sebe nesie určité konotácie. Všetci si zhruba vieme predstaviť niečo pod tým venkovom. Je to niečo malé, je to niečo v úvodzovkách zaostávajúce, je to niečo, kde je späť špecifický spôsob života, kde je špecifická zástavba a podobne. Ale do tej exaktnej práce sa tá kategória príliš nehodí. Ďalej treba poznamenať, že ten venkov ako taký, a to tu dnes už padlo, hovoril to pán starosta, spomínal to tu už aj ďalší rečníci, že ten venkov je hrozne heterogénna kategória. Keď napríklad ten venkov vymezíme ako obce, povedzme do 2000-3000 obyvateľov, tak to je 3/4 územia Českej republiky. A plánovať rozvoj 3/4 Českej republiky ako jedným smerom, tak to nie je príliš praktické, pretože tie 3/4 územia Českej republiky majú rozdielne potreby, rozdielne problémy, žijú tam rozdielni ľudia. Už keď chceme plánovať nejakú podporu a konkrétne opatrenia na rozvoj toho venkova, tak ten venkov ako si musíme rozdeliť, musíme ho kategorizovať povedzme do 5-6 typov a každý typ toho územia má svoje vlastné špecifické problémy a na tie presne ja potrebujem nastaviť tie konkrétne opatrenia. Určite ja nebudem teraz podporovať tým istým spôsobom 3/4 územia Českej republiky a do celého tohto územia pchať proste tie isté peniaze na riešenie tých istých problémov. Bolo tu povedané, iný je venkov v suburbánnych oblastiach, kde sa sťahuje XY ľudí, ktorí získajú na populácii, kde naopak chýba tá doprovodná infraštruktúra a podobne. Iný je to periférny venkov, hlavne sa bavíme o venkove na tých nižších perifériách, to znamená na hranici jednotlivých krajov, predovšetkým na hraniciach Stredočeského kraja sa ukazuje, že sú tie najvýznamnejšie problémy. Takže potom tu máme ešte venkov samozrejme prihraničný, máme tu venkov povedzme určitý turistický, to sú tie obce, ktoré slúžia hlavne na rozvoj cestovného ruchu niekde v Krkonošiach, kde v podstate nie je žiadne trvalé obyvateľstvo a podobne. Takže toto je druhá vec. Najprv si ten venkov musím vydefinovať na základe istých kritérií, samozrejme, že vždy je stanovenie tých kritérií hodne subjektívne a potom ešte musím to vymedzené územie určitým spôsobom kategorizovať na základe daných problémov a potrieb až na to nastavať potom tie konkrétne opatrenia. Ďalšia vec je, že v Českej republike máme hrozne rozrobenú sídelnú štruktúru, asi najviac v rámci Európskej únie. Na tom samozrejme nie je nič špatné, aj keď samozrejme má to svoje ekonomické nevýhody. Treba zaistiť väčšiu dĺžku komunikácií, samozrejme väčší počet správnych úradov, jednotlivých služieb a podobne. Tá koncentrácia obyvateľstva má samozrejme svoje výhody. Tá rozrobená sídelná štruktúra je vždycky drahšia. Potom samozrejme druhá vec, je počet obcí. Rozrobená sídelná štruktúra musí samozrejme znamenať aj vysoký počet obcí. V rámci jednej obce môže byť zhluknutých povedzme aj 10-20 sídel a podobne.
Čo často počúvame od územných partnerov, obávajú sa, že budú zanikať obce. Obávajú sa, že budú zanikať obce, to sa v súčasnosti nedeje. V súčasnosti máme najvyšší počet obcí od pádu bývalého režimu. Ja som si študoval ešte nejaké staré dáta, tak ešte za prvej republiky sme tu mali nejakých 11 000 obcí, ale to bolo samozrejme dané vtedajším charakterom územnosprávneho členenia. Ale od toho 89., kedy došlo vlastne k deleniu obcí, tak v dnešnej dobe alebo k tomuto roku im máme práve najviac a k žiadnemu úbytku nedochádza, práve naopak. A to ešte samozrejme musí ten počet obcí byť regulovaný zákonom, musí tam byť tých 3000 obyvateľov a musí to schváliť vláda na návrh, myslím teraz predsedu poslaneckej snemovny a podobne. A musí sa tam robiť to miestne referendum. Teraz je otázka, či tých územných partnerov, respektíve tých starostov trápi iba zanikanie obcí, alebo ich trápi ešte aj to zanikanie sídel. V rámci tej obce zanikne nejaké sídlo, kde je 5 domov a život tam 20 obyvateľov a toto zanikne, či je to tiež niečo, čo ich trápi. Takže trápia nás tie obce alebo trápia nás tie sídla. Vravím, nie je to ekonomické táto rozrobená sídelná štruktúra, nemôžeme ju zakonzervovať žiadnym spôsobom, nejak centrálne plánovať migráciu obyvateľov, to tiež nie je možné. Takže toto sú veci, nad ktorými sa musíme všetci zamyslieť. Záchrana venkova, ako som si čítal tú dnešnú pozvánku na dnešný meeting, tak práve som sa pýtal, že ak je ten venkov vymedzen, ale akom venkove hovoríme. A akých nepriazlivých trendoch, ktoré sa tam spomínajú, pretože ten venkov ako celok, ten nemá žiadne nepriazlivé trendy. Jednotlivé časti to venkova, jednotlivé konkrétne obce, tam sa nepriazlivé trendy prejavujú. V niektorých konkrétnych obciach sa prejavujú demografické problémy, niekde je problém zase nedostupnosti služieb, ide problém, povedzme, sociálne vylúčenie a vyššia chudoba, vyššia miera chudoby, ale venkov ako celok, nech ho už vymezíme akokoľvek, tak to nejaké problémy a nejaké negatívne trendy nevykazuje. Preto práve vraví, musíme ten venkov kategorizovať, respektíve regionalizovať na základe daných problémov. Taktiež si myslím, že pre potreby strategického plánovania je to rozdielovanie na venkov versus mesto dosť nepraktické, pretože problémy v tej sociálnej praxi tie v podstate málo kedy kopírujú tú hranicu medzi venkov a mestom. Ako spomínam, týkajú sa konkrétnych obcí a netýkajú sa toho nášho zmyšleného rozdelenia. Taktiež sa častokrát týkajú jednotlivých funkčných regiónov, kde práve každý funkčný región sa skladá z toho centra a z toho zázemia. Čiže je tam to mesto, ktoré určitými väzbami napojené na to svoje zázemie a práve tento funkčný región ovplýva určitými negatívnymi, ale aj pozitívnymi trendami. Čiže niekedy je lepšie plánovať a robiť strategické plánovanie na úrovni týchto funkčných regiónov, kde sú zohľadené práve tie väzby medzi mestom a tým zázemím a tým venkovom a nie na základe venkova ako typologického regiónu alebo na základe malých obcí a tak ďalej. Tak ja to urýchlim, aby som dal priestor ešte aj taktiež väčšina tých problémov, tých štandardných, ktoré sú spomínané v rámci rôznych besied a jednania a tak ďalej, tam neexistuje ani nejaká korelácia s tou veľkosťou, s populačnou veľkosťou obce. Keď už na niečom záleží, tak je to naozaj tá pozícia obce, to či je tá obec periférna, čiže nejaká tá geografická poloha, od toho je závislé veľké množstvo negatívnych trendov, alebo potom od pozície tej obce v rámci sídelného systému Českej republiky, čiže či tá obec plní úlohu nejakého regionálneho centra alebo tvorí nejaké centrum aspoň pre nejaké 3-4 okolité obce, alebo je to naozaj obec na tej najnižšej úrovni, kde nie sú žiadne centrálne služby a kam v podstate nikto nedochádza do tej obce. A ešte ďalšia vec, čo by som rád spomenul, to je ten posledný bod, že tieto jednotlivé negatívne trendy spolu v priestore málokedy korelujú. Robili teraz na sociologickom výskume nedávno jeden výskum, kde sa ukázalo, že napríklad v oblastiach, kde je vyššia miera nezamestnanosti, to zase nie sú oblasti, ktoré majú demografické problémy, čiže tieto oblasti sa neprekrývajú. Taktiež napríklad oblasti, kde je vyššia miera chudoby a sociálneho vylúčenia, tak to väčšinou nie sú oblasti, kde by bola horšia dostupnosť služieb alebo horšia infraštruktúra. Takže v tom priestore k tej kumulácii problémov nie vždy dochádza a práve niektoré obce také jedným typom problému a ďalšie úplne iným. A toto je práve záležitosť, ktorú by sme chceli odhaliť, ktoré analyzujeme tieto veci a budeme neskôr príjmať opatrenia v rámci tej našej stratégie regionálneho rozvoja, ktorú pripravuje kolega na svojom oddelení a týmto by som asi prenechal slovo aspoň
aspoň na minutku, tak dovolíte ještě. Takhle, já budu velice stručný, protože ještě tady řekl už to základní, ty základní floskule, ale prostě bavíme se o nějaké základně venkova, takže neboli venkovů, a já jsem se tady jako by teďka sepsal pár základních bodů, protože nestavíme úplně na zelené louce, máme za sebou nějaký background východiska, která nás samozřejmě limituje a zároveň posiluje. Takže určitě tam determinanty, které mají vliv na vůbec základní venkovský prostor, je samozřejmě historický vývoj, ať už evropský, národní, lokální, to je prostě fakt, se kterým prostě musíme pracovat. Další věc, která nás limituje právě, že v této oblasti, tak to je samozřejmě, jak je nastavená organizace jakoby správy území. Máme tady stát, kraje, obce, masky, ORPčka, podobně, každý má nějaké své funkce, povinnosti, pravomoce, a to je de facto zásadní vliv, který nás taky i způsobem limituje do toho, jak tam jakoby podpořit. A potom další věc, která jakoby já tady vidím a co zásadní je, tak to je prostě tady chybí, si myslím, i nějaká diskuze vůbec té společnosti, co ta společnost čeká od toho venkovského prostoru. Nemůžeme se tvářit, že jakoby venkov nás absolutně nezajímá, prostě ta diskuze, ať už odborná, společenská, ale i ta politická, tady naprosto chybí, a pak se bavíme, že prostě tam nám chybí prodejny, tam nemáme doktora, tam máme špatné komunikace, přitom ani nevíme, co je pro nás ten základní standard, jak by ten venkov měl vypadat, a potom se jakoby těžko jakoby tady poměříme. Takže možná potom, jak z toho ven, mám tady pár základních bodů, stačí se podívat do nějakých rešerš třeba do Německa nebo do Rakouska, takže tady nadhazuju pár základních bodů, potom je další diskuze. První věc, jak podpořit venkovské oblasti, je samozřejmě neplakat, co je špatně, ale naopak posilovat ty silné stránky těch venkovských území, na tom stavět a zároveň jako i podporovat to malé střední podnikání. Takže naopak jakoby využít ten vnitřní potenciál, zároveň využít ten vnější potenciál, třeba co přijde, jakoby, co přichází zvenku, třeba koncept SMART, a pomoci jakoby vnitřního potenciálu se jakoby zakomponovat dle vlastní schopnosti a možnosti do toho svého regionu. Úplně nepřijímat cizí jakoby věci ohledně třeba SMART cities, ale naopak se jakoby přizpůsobit v tom svém regionu a v tom jakoby tedy pracovat. Další věc, a to je asi nejpodstatnější, a to já jakoby taky říkám, prostě tady musí docházet, musí dojít i ke změně myšlení té samotné samosprávy. Takže vzdělání, mluvit s těmi lidmi, ať už to jsou ti úředníci na té obecní úřadě, i ten starosta, ale i ti zástupci té státní správy, samosprávy, protože ta státní správa je tak prostě zaškatulkovaná, prostě jakoby nezná ty problémy, neví prostě ty základní vazby, takže podle mě východisko do budoucna je prostě tady přes tím nějaké aktivity, vlastně podpora softwaru těch samotných lidí, protože to může být nějaký ten klíč na startování té budoucí podpory. Takže to je tak zhruba v kostce a budu se těšit na další diskuzi. Takže zajisté v diskuzi potom padnou dotazy i na tu vámi teďto připravovanou vlastně strategii regionálního rozvoje. A já bych teď poprosil paní inženýrku Hanu Musílkovou z oddělení projektových opatření během ministerstva zemědělství. To je poslední. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Musím říct, že se mi zdá moje úloha čím dál těžší po každém příspěvku, protože samozřejmě spousta věcí už tady byla řečena, já to nechci opakovat, trošičku by to nechci říct zložně naboural koncept, ale na druhou stranu jsem ráda, že jsem slyšela všechny předřečníky. A nevím, nakolik je to kacířská myšlenka, za sebe si troufám říct, že jsem asi neslyšela žádný příspěvek, kde bych se alespoň z části toho nestotožila, nebo bych se s tím nějakým způsobem necítila srozuměna. Já jsem tady samozřejmě za ten další rezort zemědělství, přirozeně tam ta provazba na venkov je v celé řadě aspektů. Nicméně moje prezentace je tady možná, jak to říct, asi nebude tak éterická, nebude tolik filozofická, spíš se asi dostaneme k těm financím a k té podpoře, jakou my jsme v současné době reálně schopni za rezort poskytnout pro rozvoj venkova.
Takže jestli se můžeme podívat jenom stručně, budu se snažit opravdu rychle, tak u nás jako hlavní nástroj je v podstatě tok financí z Evropské unie přes program rozvoje venkova, aktuálně na období 2014-2020, ale zároveň máme za rezort i národní dotační tituly, pomocí nichž si myslím, že jsme schopni alespoň částečně podpořit rozvoj venkovského prostoru, ať už mluvíme přímo o infrastruktuře jako takové, a nebo je to podpora té přidané hodnoty, anebo i dejme tomu nějaká vazba k tradicím. A máme tady i motivační záležitost, soutěž Vesnice roku, kterou samozřejmě primárně řeší Ministerstvo pro místní rozvoj, nicméně my jsme spolugestorem pro oranžovou... Samozřejmě, pardon. Omlouvám se samozřejmě, já jsem to myslela v souvislosti s kolegy z rezortu, kde my vyhlašujeme oranžovou stuhu, která se primárně věnuje ocenění spolupráce mezi samosprávami a podnikateli v zemědělství. Tak, jestli si můžu učit toto pak. Velice stručně k programu rozvoje venkova. Je to program rozvoje venkova, ale primárně v podstatě náš rezort se věnuje podpoře zemědělců. To znamená podnikání v zemědělství. Samozřejmě ta přidaná hodnota na rozvoj toho regionu tam je také. Nicméně, dejme tomu v menší míře. Primárně se snažíme podpořit právě ty podnikatele v tom zemědělském sektoru a dejme tomu i motivovat je k tomu, aby sami přispěli k tomu, že ten region bude lépe vzkvétat. K tomu se ještě dostaneme. To jsou opravdu jenom takové strohé informace v současné době. Nám zbývá ještě zazávazkovat zhruba 40% té alokace, to znamená někde kolem tuším 34 miliard korun. Nemám teď úplně nejaktuálnější čísla, protože teď na nich zrovna kolegové pracují. Vzhledem k tomu stárnému svátku nemám úplně to nejčerstvější. Tak, zkusíme to dál. Tady máme přehled opatření, která jsou v rámci programu rozvoje venkova nastavená. Dovolila jsem si zvýraznit zejména podporu místního rozvoje na základě iniciativy LEADER, to znamená prostřednictvím MASEK. Myslím si, že i v souvislosti s tím, co jsme tady slyšeli, já se budu snažit možná průběžně reagovat na to, co mi hodně utkvělo z těch předchozích prezentací. Já si myslím, že právě ta místní iniciativa, respektive ta spolupráce v rámci toho lokálu nebo mikroregionu je jedna z těch cest, jak ten venkov zachránit, anebo jak ho minimálně nějakým způsobem dál pozvednout, a víme, že ten LEADER funguje. Samozřejmě se můžeme bavit o tom, jestli je všechno nastaveno správně, jestli by mělo být něco nastaveno jinak v souvislosti podmínek pro spolupráci místních akčních skupin, ale ty MASKy si myslím, že odvádí velký kus práce a v tom regionu mají momentálně úlohu nezastupitelnou a myslím si, že i ti starostové se shodnou na tom, že jim často v těch nejmenších obcích pomáhají právě částečně i s tou byrokratickou zátěží. V rámci komunitně vedeného místního rozvoje potom můžou samozřejmě obce dosáhnout na dotace, nemusí žádat přímo jenom přes MASKy, jsou i dotační tituly, které jsou v rámci PRV dosažitelné pro obce napřímo, ale já jsem si tady dovolila takový stručný výčet. Samozřejmě potom si to můžete prostudovat, ta prezentace bude k dispozici. Přeskočíme dál, tohle bude asi zajímavá záležitost, nebo je to věc, na kterou jsem, dejme tomu, dlouho čekalo, a to je v podstatě zařazení článku 20 mezi opatření programu rozvoje venkova, kde v podstatě by se mělo dostat většího prostoru právě té infrastruktuře obcí, malých obcí, a implementace bude probíhat právě prostřednictvím LEADERu, to znamená přes ty MASKy. Ty MASKy budou moci vypsat fiši nebo prostě stanovit ty podmínky, kde bude možné čerpat na rozvoj infrastruktury. Tady ovšem předesílám, že toto jsou témata, kterých se diskutuje. Diskutuje se s národní sítí MAS,
A toto jsou konkrétní témata, která jsou zatím, řekněme, v kurzu. Ale není toto ještě oficiálně v finále, přesně tohle se bude podporovat. Tohle jsou témata, nad kterými se diskutuje, aby mě někdo potom nechtěl chytat za slovo. Článek 20, který se zabývá rozvojem infrastruktury, nabízí ještě samozřejmě další možnosti, další okruhy aktivit. Ale to je opravdu prostě předmětem další diskuzí i s kolegy z MMR, s Národní sítí MAS, se Sdružením místních samospráv, se Svazem měst a obcí. Jenom avizujeme, že v podstatě toto je velice aktuální záležitost, na kterou se opravdu bouřlivě diskutuje a hledají se ty cesty, jak by se to dalo tam co nejlépe zařadit. Samozřejmě taky se díváme na to, co už kde podporováno je, aby jsme ve finále nepodporovali něco, co už v podstatě na co se dá čerpat z jiných zdrojů. Kolik desítek nebo stovek milion na to bude? Jo, to je to. Obávám se, že... Ano, já rozumím, co tím myslíte, nicméně je to spíš rozšíření toho pole aktivit, v rámci kterého můžou masky vypisovat ty fiše. Ale samozřejmě chápu, kam tím míříte. Teď už se jenom rychle dostaneme k národním dotacím, to znamená z dotační tituly, které každoročně vypisujeme za rezort. Je tady prostě snaha o podporu údržby a obnovy kulturních prvků. Tady máte opravdu základní informace. V rámci jednotlivých podprogramů potom se zaměřujeme třeba i na obnovu historických zemědělských strojů. Prostě ta provazba na zemědělskou výrobu tam samozřejmě je znatelná a musí být už jenom z principu toho, že jsme ministerstvo zemědělství. Ale myslím si, že velice zajímavá záležitost je třeba údržba a oprava polních cest, protože myslím si, že i to tady souvisí s tím, o čem jsme se bavili na začátku, nějaká vazba na tradice, vazba ke kořenům a co už je asi tradičnější, než propojit ty sídla mezi sebou tak, jak to vždycky bylo. Já jsem si to teď vyzkoušela třeba o víkendu u nás na vsi, protože taky bydlím na venkově, kde jsem měla velikou radost, když MAS pod Lipansko vytvořilo středočeskou ovocnářskou stezku. A to je vám úžasný pocit, když opravdu jedete po těch mezích, ono je to tam vysekaný, ono je jedno, že už to má za sebou udržitelnost, ale prostě ta cesta si našla v podstatě, nebo ta stezka si našla cestu k těm místním obyvatelům a prostě oni to využívají a je to úplně návrat ke kořenům, k tomu, jak se dřív chodilo. Moje máma, moje babička mi říkala, jasně, my jsme chodili tady přes to pole, protože tamhle, já nevím, byl řezník. A prostě myslím si, že sice jsou to drobné záležitosti, ale na druhou stranu si myslím, že mají velký význam, protože prostě nás opravdu vrací k něčemu, na co bychom neměli zapomínat. Tak tady přehled, co se vlastně z národních dotačních titulů podpořilo v loňském roce. Nemůžeme to úplně srovnávat, letos jednak se ještě vyhodnocují žádosti a každý rok se to trošičku mění, takže to zaměření prostě nebude vždycky úplně stejné. Samozřejmě to se i nějaká provazba na ostatní rezorty, takže to jenom, abyste měli představu. Tak. Další podpora infrastruktury, vodovody, kanalizace, tady v podstatě musí to opatření řešit potřeby alespoň 50 obyvatel v té dané obci. Mám pocit, že mám někdo napsáno, že se to týká primárně obcí do 1000 obyvatel, teď mě nechyte za slovo, nechci tady před váma listovat papír. Každopádně velice detailní informace jsou samozřejmě k dispozici na webových stránkách a kromě webových stránek funguje celostátní síť pro venko, která se snaží ty informace o dotacích směřovat právě do těch regionů. Takže myslím si, že ta informovanost samozřejmě není to 1000%, nedokážeme asi za každým tím starostou říct mu, hele, tak tady to přesně všechno úplně máš, ale snažíme se, ale vždycky samozřejmě něco zlepšovat. To myslím, že nemá smysl se tady hrát na ředitele země koule. A tady ještě, jak už jsem zmiňovala v úvodu, motivační záležitost vesnice roku Oranžová stuha. V podstatě jsme v pondělí uzavírali ten příjem žádostí, takže
kdo zvítězil a vůbec hodnocení, to je teď velice aktuální záležitost. A já vám tímto poděkuju za pozornost, snažila jsem se být rychlá, aby mi bylo dost prostoru ještě na diskuzi, takže jsem vám k dispozici, budu se snažit odpovídat na nejlepšího vědomí a svědomí. Takže já děkuji za výborně připravený mnou prezentaci, včetně těch fotografií krásných. A jistě budou potom dotazy během diskuze. A teď už bychom měli posledního, a to je pan viceprezident Agrární komory České republiky, inženýr Zaváček, omlouvám se s komolením jménem. Na to já jsem zvyklý. Takže hezky odpoledne pro všechny. Já bych chtěl poděkovat panu kolegovi za pozvání sem. Jsem především vesničan, protože celý svůj život bydlím na vesnici, která měla v roce 1938 12 obyvatel a dneska máme 746 nebo 5, tak nějak plus minus. Takže jedeme z kopce, jenom to drnčí. A máme základní devítiletou školu od roku 1932 a budeme mít obrovské problémy s její udržitelností, s udržitelností obchodu, s udržitelností hospody a tak dále, co tady jako odeznělo. A myslím si, proč to nastalo. Tady ten mlýnek, ten se mě líbil, protože to je pravda, to je ta neviditelná ruka trhu. Ta působí dokonale, zkrátka, a šrotuje nás to. A já si myslím, že všechny politické garnitury zapomněly na to, že duší národa a duší země je venkov. A venkov je stavební kámen společnosti. A to si myslím, že je atribut toho, co postrádáme, a tady ty důsledky, o kterých byla debata, se museli dostavit. A je to umocněno a zrychleno globalizací. Ta globalizace, to je mor lidstva. Ať se to komu líbí nebo nelíbí, myslím si, že je to mor lidstva a na to dojedeme, protože si myslím, že to je zkáza. A venkov je spojená nádoba zemědělství a venkov to nelze od sebe oddělit. Já aspoň nevím, jakým způsobem by to šlo rozřezat na ty částečky, která je čí a která komu patří. A myslím si, že my nevnímáme ten venkov tak, jako bychom ho měli vnímat, a já si myslím, že chybí především ta vize toho venkova. A ten venkov by měl dát co? Měl by dát pracovní příležitost, ta mizí, nic se nedělá pro to, aby tam byla. Myslím si, že chybí spousta dotačních titulů na podporu začínajících mladých. Chybí výchova v rodinách, neučí se na školách držet kladívko, zatlouct hřebík do latě, chytnout rýč, vzít semínko do dlaně a vědět, jak ta mrkev, z čeho je, jestli se seje nebo sází. Já, když jsem šéfoval komoře, tak jsem dal na země živitelce dětem za úkol namalovat krabičku anebo telátko. A kuře. Měl jsem šok. Z celé České republiky ani jedno dítě nenamalovalo krabičku nebo telátko hnědý nebo černý, nebo bíločerný, nebo bíločervený. Všechny byly fialové. Milka, televize, ovládla. Oni to nevidí ani na tom venkově dneska. Kuře namalovali skoro jako havrana. Černý nohy. A druhá verze byla upečený na tom tásku, v tom mekáči, jak oni říkají, v té nabídce na tom tásku. To je katastrofa. A to je počátek toho, kam ten venkov se dostává. Z venkova se stává nosehárna, nosežiště. Večer přijedu, zatáhnu žaluzie, zaprásknu dveře, ráno se naladím, huknu do auta, naložím děti,
po cestě je někde vysadím do školky nebo do školy a zpátky z práce zase naložím. A toto chceme? Já ne. Mně se to nelíbí. Vytrácí se spolkový život a tak dále. Proč není podpora, já nevím, tomu, kdo bude stavět na venkově a trvale tam bydlet, že dostane, já nevím, nějakou sumu na vybudování rodinného domku, že zkrátka bude mít daňový prázdniny, že bude mít další jiné zvýhodnění a tak dále. Já si myslím, že ty nástroje tady jsou, ale my musíme, zkrátka, já jsem rád, že tento seminář je a jsem rád, že je to napsané jako záchrana. A já na rozdíl od pana starosty věřím tomu, že ta záchrana je možná. Je možná. Pokud se na to všichni zhodneme a dokážeme vydefinovat ty základní pilíře pro tu změnu směrem navrch, ne dolů, ale navrch. A já si myslím, že těch možností je moře a jako zemědělec si přidám nebo přiložím polínko. Já jsem před vstupem do Evropské unie tvrdil, že po vstupu do Evropské unie dojde ke zrušení osevního postupu, že budeme pěstovat jenom 2-3 plodiny. Řekl jsem to ve Větrném Jeníkově, kde bylo asi 800 lidí a skoro jsem prohučel tím prostředným obrovským oknem, že blábolím nesmysly. My jsme se vynikající země, která učila Evropu zušlechťovat zemědělské suroviny, cukr tady byl vzpomenut, slad a tak dále, mohli pokračovat, masné výrobky, hospodářská družstva. Tak my jsme se vrátili zpátky a stali jsme se rozvojovou zemí, protože dneska jenom produkujeme surovinu, produkujeme jenom horu pšenice, tu vyvezeme, buď s plusem nebo s minusem, uděláme horu řepky, převážnou většinu vyvezeme, kdybychom ji zpracovali a vyvezli přidanou hodnotu, nemám proti tomu půl slova. A tak bych mohl pokračovat dál. Já si myslím, že v tom zemědělství je potřeba, a to bych vás chtěl poprosit, abyste nás podpořili, protože nastaly dvě věci. Po vstupu do Evropské unie radikálním způsobem se změnily majetkoprávní vztahy k nemovitostem na venkově, to znamená k půdě. Dneska půdu nevlastní ti, kteří bydlí na tom venkově. Tu půdu vlastní ten, který bydlí na jižním městě, v Praze, ten, který bydlí já nevím kde, a je mu úplně šum a fuk, co se tam děje a jak se děje, hlavně je, když mu to hodí ten předpokládaný obolus. A to je zásadní chyba. A druhá věc je, my jsme ztratili vnitřní trh a proto neděláme zeleninu, neděláme ovoce a taky jsme ztratili zpracovatelský průmysl. A aby jsme se vrátili s těmato komoditama na vnitřní trh, tak tomu potřebujeme ten nástroj, který mají v Rakousku, v Německu, vzpomínané Francii, ale udělali to Poláci, udělali to Maďaři a zřídili marketingový fond. A co se podařilo v České republice k tomu udělat, tak je marketingový fond na víno. A proto vinohradnictví je v rozvoji a vinařství a tam se taky udělal velký kus práce a navazuje na to rozvoj turistiky, ale nemáme to pro ty základní komodity, jako je mléko, jako je maso, masné výrobky, brambory, květiny a tak dále. A stali jsme se jenom pěstiteli laciné suroviny, to znamená obilí, řepka, kukuřice, šmitec. A já mám obavy, aby vůbec byly tři, aby nebyla jedna. A aby se to mohlo změnit, tak je potřeba ten marketingový fond na podporu diverzifikace zemědělství, aby jsme dělali to, co vyžaduje lidskou práci, aby jsme tam to zpracovali a udělali přidanou hodnotu. A já jsem z Jihomoravského kraje,
ten nemá ani jednu frutu, přesto každý druhý den byla fruta na zpracování ovoce a zeleniny. Udělali se takzvané záchovky a v zimním období lidi, kdy nedělali na poli, tak dělali v té frutě, kdy z těch záchovek dělali ty malé balení do spotřební sítě. Takže ta zaměstnanost byla celoroční a já si myslím, že žádný zázraky nemusíme vymýšlet a udělat jenom to, co už vymyšleno bylo a vrátit se k těm kořenům, jak tady bylo řečeno, protože já si myslím, že nic jiného nelze dělat. A ta propojenost, to zemědělství a ten venkov, to je jedno tělo, to jinak nemůžeme pojmout a já to postrádám, protože když si přečtu všechny volební programy, tak tam vůbec o těchto věcech není ani zmínka. A měli bychom tyto věci asi zkrátka nějak naformulovat a protlačit to do nějakého, já nevím, vládního prohlášení, nebo já nevím do čeho, ale nejlépe by bylo do ústavního zákona. Protože udělat vodu a půdu jako národní bohatství a na to postavit ten venkov a jeho roli, protože ta je zásadní, protože si myslím, že bez toho pak nelze uvažovat, že ta země se bude nějak rozvíjet a že ti lidé budou mít z toho nějaký užitek. Děkuju. Takže já to samozřejmě za skutečně moudrá slova. Já vím, že on toto zastává i na těch výborech rady vlády a podobně, že ale zatím bohužel vás nevyslyšeli. Uvidíme, jak to bude v budoucnu. A teďko bych ještě jenom předznačil, že jsme dostali určitý korespondenční příspěvek, já vám ho tady nebudu číst, je to od našeho kolegy Petra Pakosty, bude zavěšen na internetu a možná Facebooku, nebo já nevím, Jirko, je to tak, že? No a on tam i přiložil takové určité životní minimum obce, kdo má zájem, tak potom si to přečtete. Ale teďko jsme tady proto, aby jsme hlavně diskutovali, takže tím pádem teďko otevírám diskuzi, už se hlásejí, už se hlásí lidí. Ano, ještě. Já můžu dotaz. Cože? No můžeš mít dotaz, samozřejmě. Takže ty chceš mít jako první. Protekce. Musím si jednou tu protekci vymoct. Já jsem tady promítl jeden graf, v tom grafu vítězí v EU Česká republika. No, to je v čem? Já to pojedu trošku dolů a to je rozloha na jednu farmu. Jo. A tam je exponenciálně Česká republika daleko největší. Já neříkám Agrofert, já říkám dědictví komunismu teda, protože bohužel prostě tohleto se nepovedlo. Když se na druhou stranu podíváte, to Maďarsko je až úplně na druhém konci, jo. Nepřištěte, Polsko je o kousek výš, ale i to Německo má daleko menší prostě rozlohu na farmu. A já si myslím, že je to přesně to, o čem tady bylo řečeno. Jo, to prostě není zemědělství, to jsou průmyslové podniky. Jo, a to... A chci slyšet na to váš názor, jako, ale co s tím dělat, já nevím, pozemkovou reformu? Takže kdo z planilistů, já jsem zapomněl. Já se tím nejvíš, já mám velkou výhodu a já budu muset za chvilku zmizet, ale já jsem chtěl říct, dneska zrovna vydal staťák, že malí zemědělci je podstatně víc početně než velkozemědělců a všichni ty malí zemědělci, kterých je samozřejmě daleko víc než polovina, tak dělají na 5% orné půdy. To znamená, že pokud se zásadně z mého pohledu nezmění dotační politika, kterou tlačí Česká republika do toho, ať se podporují co nejvíc velké farmy. Jediný nebo nejvíc EU to tlačíme tímhle tím směrem, tak se to nikam prostě nehne, protože tady bylo správně řečeno, to naše zemědělství s našimi nákladama na práci není schopný konkurovat polskému nebo maďarskému vysuní náklady na práci těch, protože tam mají úlevy ze sociálního pojištění a podobně. Ale jestli bude pokračovat to, že bude podporovat ty velké farmy na řepku, na pšenici, na kukuřici, no bioplyny, který ještě nám dotujeme, z těch peněz, já jsem si jeden čet,
inzeráči prodává sír do pastiček na myši testováno na lidech, protože pro lidi by musel splňovat takové hygienické požadavky a pro krmivo, kdyby to nabízal kočkám, tak taky. A zatímco do pastiček na myši ten sír jako nemá tak tvrdý požadavky a jako ale je to absurdní, jo, prostě i v té Británii, která je druhá, která je to samozřejmě daný pastvinama primárně, tak mají daleko jednodušší podmínky pro malou výrobce potravin. Prostě když chce někdo vařit marmeládu, když chce někdo prodávat špek a nechce to dodávat do sítí, chce to prodávat jenom u sebe sám, tak má podstatně jednodušší podmínky pro to, aby tyhle ty výroby mohl dělat. On tím zdravotně populaci neohrožuje, protože to prodá jenom pár lidem. Tak podle mě, pokud tohleto nepůjde v ruku v ruce, to znamená změna dotační politiky v ruku v ruce se snížením administrativní, hygienické a další zátěže pro ty, kteří chtějí malin podnikat, tak se s tím jako z mýho pohledu nějak nehneme. A je hrozně dobře, že ústavní soud zařízl EET pro živnostníky na venkově, protože já si myslím, a pro doktory, protože to by byla další. Ono samo o sobě to nic neudělá, ale pro někoho je to ta poslední kapka. Tak jako pro ty hospody EET v kombinaci s protikuřáckým zákonem některých 65-letých důchodci zvykli, já už tady mám zapotřebí. Takže ještě někdo z panelistů chce k tomu? Můžu? No. Ještě, ano. Ještě pan. Můžeš. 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 Jsem chtěl, abyste si ale podívali, že jsme zároveň jedinou zemí, kde ten trend je snižující, všichni ostatní země jsou rostoucí. To je diskuze, která se často vede na odborných fórech zemědělských. Já jsem nikdy nejezdil po Polsku a neviděl jsem tolik inzerátů, prodám půdu. To se zdálo jako nenormální, že Polák prodá rodinný majetek půdu. Dneska jsou tam silnice lemované ručně psanýma inzerátama, prodám půdu. A myslím si, že mezi Českem a Polskem je rozdíl možná 20, možná 30 let. A někde se to potká. Já říkám, že u nás to bude 140 nebo 150 hektarů. A naše zkušenost nebo naše doporučení rozhodně ne rozdělit podnik na půl. Jo. Ale to, že by velká prosperující a vydělávající firma nemohla vyčlenit 2 hektary na zelinářský podnik. Dneska jsme měli sezení s Českou biskupskou konferencí a domluvali jsme se na sociálních podnikách, které by mohly dát do toho víc ruční práce jako pracovní terapii, třeba psychicky nebo podobně postižených lidí. Jsou to školní vlastně jakoby pozemky, které nemusí být pár čtverečních metrů, ale ty děti si tam můžou prostě ošahat i nějakou základní techniku. V tom, aby viděl cestu, aby ten zemědělec pochopil, že třeba i na rajčatech nebo na okurkách, když ne moc vydělá, tak neprodělá, ale zlepší si image, protože bude dodávat do místní prodejny a řekne se, to jsou zase ty naše hostěrácké nebo jaké okurky, a nebudou unifikované okurky, sice všechny 6 cm plus minus 3 mm a nedají se jíst, no, upřímně. Tak. Já děkuji, já zareaguju. My jsme jediná země v Evropské unii, která nemá regulaci obchodu s půdou. Od roku 1997 jsem o to usiloval, bohužel marně. Zvedli jsme to před 3 roky znovu marně. A druhou věc, proč je to tak veliký? To se nepodařilo ani komunistům s průmyslem mít tu zemědělskou výrobu jak teď. Protože největší zemědělec je průmyslník, to není zemědělec, to není venkován, ten nevzešel jako to. A je jich 11 nebo 12, že jo? A zkrátka, to jsou trendy a to se říká kolega. Ty majetkoprávní vztahy. Já jsem šéfoval podniku, kde bylo 2350 hektarů zemědělské půdy. Měli jsme 2300 kusů skotu, 480 prasnic, šlechtitelský chov měl 120 kusů prasnic a ten rozdíl do 480 byl rozmnožovací chov. Dělali jsme prasničky pro celý okres 6-8 tisíc zkrátka za rok, ročně. A dělali jsme 160 hektarů zeleniny. Poslední hektary, které jsme měli, tak jsme měli 35 hektarů karotky, 5 hektarů petržele, karotku sežrali krávy
A Petržel jsem vyvezl na skládku hnoje, protože to nikdo nechtěl ani zadarmo. Nikdo to nechtěl ani zadarmo. Takže to je ta ztráta toho vnitřního trhu a vytlačil nás do Holandsko. A to není o tom, že ti Holanďani to umí udělat za méně peněz. Ale ti Holanďané dostali peníze za to, že tu karetku posunuli do Česka. Tak to bylo s rakouským vínem, tak to bylo s rakouskými sazenicemi rédovými a tak bych mohl pokračovat. A proto já tvrdím, že tou důležitou věcí jsou tři věci. Za prvé regulace obchodu s půdou, i když už jsme takhle v zákonu, tak pořád říkám, že to má smysl. Druhá věc, zřídit marketingový fond, aby jsme našeho občana zkrátka přesvědčili, že to česky, byť to bude třeba o korunu 50 dražší, tak jak je to v Rakousku, tak je pro něho prospěšnější, protože je to čerstvý a vidí a ví, co jí. Já doma, synovec má dva kluky, 6letýho a 9letýho, a jeho rodiče mě říkají, proč to děláme, je to zbytečný. Já říkám proto, aby jsme věděli, co jíme. A ten 6letý mě říká, no to domácí je lepší, to vepřový. Jako, on říká prasečí, jako, vždycky to prasečí. A to je potřeba, aby jsme těm lidem to, zkrátka ten marketing by to měl jako přinést. A poslední věc, kterou jsme neudělali, to je ten nadnárodní obchodní řetězec. Žádná členská země, nová členská země neudělala to, co Česká republika. Já jsem komunikoval s ředitelem Teska Česká republika a Slovensko, Barlíjev, Bulhar, který bydlel v Česku. Já jsem předložil návrh zákona na regulaci obchodní řetězců. A on jak to zjistil, že to došlo do poslanecké sněmovny, tak mě pozval na oběd. A když si učel pěnu od piva, tak mě říká, pan Hlaváček, zbytečná práce. Ten zákon nebude zařazen ani do programu sněmovny. Já říkám, jak to? On mě říká, viděl jste někdy 10 milionů korun pohromadě, kam to, když je to v 5000, to takový nic, říká, no vidíte to. A když těch 10 milionů korun správným způsobem rozdělíte a na analytických váhách si to ověříte, tak pak se dostaví výsledek. Měl pravdu. Dostavil se. Do dnešního dne ten zákon zkrátka není. A ten rakouský ministr, s kterým jsem komunikoval, mě říká, marketingový fond za prvé, to je potřeba udělat, než tam vezete. Nepouštějte sem ty nadnárodní obchodní řetězce, protože vás vymaluje, jejich byla mezi prvními, že jo? A zkrátka, když se podíváte kolem Prahy, kolem Brna máme dva kruhy obchodních řetězců. A ti to decimují, jako válcují jenom to fika. Kraj teď bude dávat 2 miliony korun na podporu udržení prodeje. Já to pokládám, že dobře chápu to na připlenutí něčeho, ale to je neudržitelný, to, co už tady odeznělo. To je neudržitelný. To přeci není cesta, jak dál, jak to udržet. A tu cestu já vidím v tom, obětovat ty peníze do toho marketingového fondu a tam přispívá zemědělec, zpracovatel, obchodník, celá obchodní vertikála, včetně státu. A se to vybírá, já nevím, z litru, nebo z kila, nebo z tuny, nebo já nevím, z nějaké jednotky. Polsku vyberou 3,5 miliardy. A byli první, kteří zvedli produkci o 35% postupu do Evropské unie, ale my jsme o 35% snížili. Takže je to cesta, je to ověřená cesta a bez toho marketingu zkrátka se to nedá změnit, aby my jsme se dostali z naší produkcí na náš domácí trh.
To je cesta a tím se podpoří diverzifikace pěstovaných plodin v krajině, tím se ozdraví krajina a tím se i ozdraví celý národ. Já si myslím, že to je alfa a omega. To jinak zkrátka všechny ty věci, které jsou, dotační tituly a tak dále, mnohý, tak já říkám, že 10 let už fungují, ale ten výsledek není, nedostavil se a on se ani nemůže dostavit. A podstatou je, aby jsme jedli to, co tu vypěstujeme, aby jsme spotřebovali. V Rakousku je to 90% a Poláci je přeskočili o 2%, takže mají 92% skonzumují toho, co se v Polsku vypěstuje. Zvedli produkci a sorbité nemají problémy. Děkuju. Díky. Já to možná aj užiju z toho mikrofonu. No. Co se týká tady toho krásného grafu, podle mě tohle bude výzva české společnosti, jak zmenšit tady ty obrovské lány polí, udělat ty menší jakoby, plochy. To bude otázka do budoucnosti a tak dále. Víme o tom, že prostě má na to lidi ta zemědělská politika, víme, že v tom zastropování už se nebylo teďka od roku 14-20, ale víme, že prostě Česká republika společně s Británií a Německem prostě odvrátili. Bohužel teď je situace úplně jiná. Vypadá to, že Británie bude pryč. Německo, co má správně informace, tak to už je na to připravené. Česká republika bohužel není. A já vyčítám i ministerstvo zemědělství, že prostě do vlády dalo takový materiál, že byla nějaká východiska, jak bude vypadat společná zemědělská politika, kde původně psalo, že bude zachovávat tu podporu, že prostě nějaký krátce jakoby nepřipadá v úvahu. Teď už i zemědělství jakoby alibisticky jakoby dává a jako přikrivuje, že ano, nějakému krácení dojde, ale bohužel nikde není žádný plán B, jak tento výpadek prostě dostaneme. Takže tomu krácení 100% nedojde. Teď je otázka, jak moc a jak to potom jakoby nahradíme. Takže taková ta výtrych kritice prostě, že argumenty víme, že zemědělství bude prostě bojovat proti změnám klimatu, dopadům extrémním jakoby výkyvu, máme tady nějakou generační odměnu na tom venkově. A možná i toho tady bychom měli jasné argumenty, proč jakoby chceme zachovat tu stávající podpůr, tak třeba možná by to bylo i nějaký kladný ohlas vůči Evropské komisi, že chceme se jakoby zachovat tady to množství peněz na to bylo. Bohužel takovou argumentaci prostě nemáme, máme jenom tu argumentaci, že prostě nechceme krátit, ale nemáme prostě žádný plán B, že teďka opravdu já jenom čekám, pokud se to bude krátit, protože budeme rapidně dolů a pak chci vidět tu hysterii, jak u těch politiků, co potom bude, že to potom budeme jako vysávat. Takže to je takový jenom komentář tady k tomuto, protože to víme, že to bude prostě výzva, ale jak se to potom dál bude vyvíjet, to dej Bůh pánu, jak může být. Tak já zase na jedné straně chápem těch politiků a vedoucích na úroveň těch rezortů, že oni nechcou krátit ten národní budget pro Českou republiku, lebo kdyby jsme podporili to zastropování, tak v podstatě z toho, co jsme dostali, povedzme minulý program období, by jsme teraz dostali možná třetinu, keďže ty velké společnosti by dostali nič. Tak toto chápem. A zase na druhé straně všetky strategické materiály, které předkládají a tak dále, které máme možnost připomínkovat, tak tam právě uvádzají to, o čem se tu hovorí, že ta vlastnická struktura je nevyhovujúca, že ten velkopodnikatel nemá vzťah k té půdě, že treba podporovat tých ľudí, kteří tam žijí a na té půdě pracují vlastními rukami. Ale zase to je právě ten paradox, že či budeme ukracovat Českou republiku o ten národní budget, o ten rozpočet, který dostaneme z té Evropy, alebo naopak pôjdeme radši tou zodpovednou cestou, vystačíme si zmeniť peniazmi a budeme podporovať tých malých. Druhá vec je, že aj keby sme tie peniaze z Európskej únie nedostali, čiže by došlo k nejakému zastropovaniu a tých veľkých by sme nepodporovali, tak podľa mňa možno na tú zmenu vlastníckej štruktúry by to mal minimálny vplyv, ako tí veľkí by nedostali nejaké peniaze navyše, ale to neznamená, že tá vlastnícka štruktúra by sa zmenila k lepšiemu. Možno minimálne iba. A asi chce reagovať kolegyňa z ministerstva zemědělství. Tak těžký úkol, vy jste mě to lehký v tom, že stanovisko ke společné zemědělské politice, respektive k jejímu vývoji dalšímu, já tady sebou bohužel nemám, to znamená, je to záležitost, která se teď řeší a my v podstatě i očekáváme nějaké další podklady.
Za sebe rozhodně tady nehodlám tuhle záležitost vyloženě hodnotit, protože samozřejmě, tak jak jste to i sami řekli, vždycky jsou tam dva úhly pohledu. Já se spíš vrátím k tomu lehčímu tématu, dovolím si zamiškovat, týkající se marketingového fondu a týkající se podpory místní produkce, respektive spotřeby místní produkce. Myslím, že to taky nebude úplně jakoby černobílá záležitost. Asi všichni si uvědomíme, že po revoluci tady, dejme tomu, 10 let určitě existovala taková trošičku mánie, že cokoliv bylo tady, tak v podstatě nebylo tak dobrý, jako to, co přišlo ze západu, když to úplně bagatelizuju. A v podstatě myslím si, že tohle má taky poměrně značnou dohru ještě stále v té konzumaci nebo v té úrovni konzumace místních plodin nebo místních výrobků. Prostě to tak je a my se bohužel oklikou vracíme k tomu, co už tady jednou bylo, bylo to dobrý. A teď si na to přicházíme sami, že nám opravdu chutná líp jogurt od místního prostě mlíkaře, nebo že nám líp chutná rohlík tady upečený, než když je to gumák z Kauflandu. Pardon, ale prostě bohužel asi si musíme tou vlnou projít, kdy si takzvaně nabijeme ten čumák a až si ten čumák nabijeme, tak se prostě opravdu to oblikou vrátíme k tomu, jak to bylo na začátku. Je to trošičku jako zběsilost, samozřejmě, že nás to bude stát ještě spoustu boulí, ale já si myslím, že to tak prostě je. A zase na druhou stranu, my se za rezort snažíme aspoň v rámci našich možností nějakým způsobem už víc přiblížit tu místní produkci právě českému obyvatelstvu, ať už je to regionální potravina, ať už je to klasa, prostě těch marketingových prostředků je celá řada. Samozřejmě můžeme tady diskutovat nad jejich efektivitou, něco je lepší, něco funguje hůř, ale zase myslím si, že prostě je to záležitost vývoje. Samozřejmě marketingový fond je zajímavá myšlenka, určitě by to svým způsobem přispělo, ale hodně posledná záležitost je lobby. A lobby napříč všemi sférami a podle toho, jak je silná lobby buď silných velkých podnikatelů, anebo těch menších, tak od toho se prostě spousta věcí odehrává, ať chceme nebo ne. Prostě to tak je, často logika úplně nevyhrává. Takže děkuji. Je k tomu ještě nějaká připomínka, pan profesor se hlásí teda. Nedojde ke zlepšení situace do té doby, dokud nedojde k pořádnému průšvihu. Uvedu vám příklad z sousední oblasti, lesnictví. České lesnictví od začátku své organizované existence bylo vždycky, v uplynulých více než 300 letech, bylo vždycky zdrojem pracovní příležitosti pro český venkov. Ať to byli dřevaři, ať to byli povozníci, ať to byly babky, které na jaře chodili sázet sazenice anebo ožínat kultury. V 90. letech pod vlivem iniciativ ekonomického zázraku a neviditelné ruky trhu došlo k tomu, že Lesy České republiky se vzdaly výkonu hospodaření ve vlastní režii, propustili veškeré své zaměstnance a vsadili na tendrový systém. Výsledek je známý. Státní lesy ušetřili tímto krokem miliardu korun na různých vlastních nákladech. Po 30 letech sklízíme to, co jsme zaseli. Kalamita v Jeseníkách stála už 1,5 miliardy korun. A to jsme teprve na začátku. Jaký bude konec, si netroufám odhadnout, ale bude to
dámy prominou, veliký průser. Takovýmhle způsobem se v oblasti primární produkce, ať se to týká lesnictví, ať se to týká zemědělství, ať se to týká zeleniny, já nevím čeho ostatního, takovýmhle způsobem se nedá hospodařit. Neviditelná ruka trhu může ledaco vyřešit dobře, zejména v sekundární produkci. Ale v primární produkci nemá na to, aby řešila na této úrovni situaci uspokojivým způsobem. Osobně si myslím, že stojíme před velkou pozemkovou reformou. My nakonec s pozemkovou reformou máme zkušenost. My jsme ji prodělali ve 20. letech. Proč bychom ji nemohli prodělat znovu ve 20. letech? Je to jenom otázka zodpovědnosti politiky a zodpovědnosti vedení jednotlivých sektorů. Padlo tady, že nemáme vize. Těch vizí se jenom v oblasti působnosti ministerstva zemědělství zpracovalo, já nevím kolik. Každý dílčí sektor a každý dílčí rezort si zpracoval svou vizi a své koncepce. Mnohdy tak úspěšně, že ty koncepce a vize jdou proti sobě v jedné krajině. Tak takovýmhle způsobem se vize a koncepce zpracovávat nedají. Společným jmenovatelem činnosti naší je krajina. A my jsme jedinou zemí v Evropské unii, která se nezabývá systematickým a koncepčním výzkumem krajiny. Výzkumný ústav pro krajinu jsme zrušili někdy na začátku 20. let. Do dnešního dne nikdo nepovažoval za nutné něco takového obnovit a začít koncepčním způsobem přemýšlet o krajině jako společném jmenovateli, na kterém stojí zemědělství, lesnictví, vodní hospodářství a celá řada dalších, včelařství a tak dále. Dokud se k tomuhle tomu nedobereme, tak si můžeme jenom vejskat. Děkuji pěkně. Jenom velice stručně. Možná, že mi tohle potvrdí kolegové z MMR, možná, že nepotvrdí, ale myslím, že poměrně rozšířená choroba je, že sebelepší koncepce, pokud není prosazena z těch nejvyšších pater, je sice krásným dokumentem, ale bohužel zcela zbytečný. A v tuto chvíli je to spíš o tom, může se nám měnit vedení ledaskde, ale záleží na tom, jestli se diametrálně liší úhel pohledu těch nejvyšších hlav a nebo neliší, anebo jestli je snaha o to, aby se pokračovalo právě v tom koncepčním plánování, protože můžeme mít sebelepší plán, ale pokud prostě v rámci implementace nebo ani do té implementace nedojde. Ale myslím si, že tohle není problém jenom, dejme tomu, v těch nejvyšších sférách, ale často se s tím potýkají i samosprávy. Neříkám, že třeba nejmenší obce, ale tam, kde ty rozvojové dokumenty, ať už jsou vytvářeny za účelem získání dotací, je tam nějaká podmíněnost, anebo prostě se vytváří rozvojový dokument, tak často ani tam není možné mezi dvěma volebními obdobími udržet tu linku a dokončit ten naplánovaný rozvoj v tom smyslu, v jakém byl kdysi započat.
A velice často se děje to, že se vytvoří koncepce, začne se na ní pracovat, začne se realizovat a ve třetině se řekne, že je to úplně špatně. Ty, co to udělali, tak to vymysleli špatně a všichni do jednoho vždycky zapomínají na základ strategie. A teď se omlouvám, protože to není primárně můj rank, ale není přece pravda, že strategie je o tom, že akce má reakci, ale se zpožděním a že často to, co se vytváří, tak nemá okamžitý efekt, ale že ten efekt se třeba dostaví po 3, po 4 letech, až když v podstatě to opatření splní nějaký účel. Ale do toho my se často vůbec nedostaneme. A to nemyslím to teď konkrétně na náš rezort, tohle berte jako spíš zamyšlení nad celkovým nastavením strategického plánování, protože ono se to strašně omílá, všichni to všude slyší, někteří starostové jsou, a myslím, že úplně i alergičtí na manažery a na koncepce a na strategie. Často také říkají, mě to vlastně nikdy nic nepřineslo. A to záleží na tom, buď pokud se s tím materiálem někdo stotožní a chce ho zrealizovat, tak je potom pravděpodobné, že ten výsledek se dostaví. Samozřejmě, že vždycky může přijít takzvaný kopanec na cestě, kdy se všechno otočí o 180 stupňů, ale to je už riziko života. Pardon, to byl další příspěvek, než jsem chtěla. Ano, děkuji, to byly samozřejmě, že to bylo velmi zásadní a tam se nám hlásí kolegyně. Já budu hrozně rychlá, protože já musím odjet za chvíli do Hradce. Není to, že přijíte? Já budu strašně žvát, jestli mě slyšíte. Takže já zažiju svůj dotaz. Velice se mi líbil koncept nebo vize pana inženýra Krista, že člověk městský bude mít rozdělený život na 3 části, nebo venkovský člověk i městský, že poslední třetinu života stráví na venkově. Aby se to realizovalo, to se mně strašně líbí, protože mám tuto vizi taky, jako rodilý Brňa, ale myslím, že k tomu jsou potřeba vytvořit podmínky. Jednu podmínku vidím, aby třeba daně se nealokovaly podle stálých obyvatel, pak je to strašné, pak je vesnice, kde je 5 stále osídlených chalup, stále osídlených domů a 30 chalupářů, kteří po stránce daní nepřinášejí nic. Proč se nemůže část nebo započítávat do toho, do velikosti obce i objekty osídlené občas? Nebo osídlené, protože ti lidé se často vracejí. My se míníme vrátit na chalupu, kde býváme jenom občas, ale po skončení aktivního věku se tam člověk vrátí i jako stálý obyvatel obce. To je jedna věc. Druhá věc, že právě z toho důvodu, že jsem vyrostla na Brněnské ulici, že myslím, že lidem a dětem dnešním i mým vnoučatům je strašně vzácné vidět hospodářské zvíře. V Doudlebách už mají zoologickou zahradu s hospodářskými zvířaty. Vedle mají zoologickou zahradu s nějakými exoty. Ty děti daleko víc zajímají ty koutky s běžným prasetem, to je přivede do naprostého vytržení. Mé vnouče přivede do naprostého vytržení koukat na opravdické veliké prase. Proč se muzea, která se plánují, nebo podpora muzeí, podpora pamětihodností, proč se nesoustředí víc na to, aby se děti podívaly na to, jak vypadá ta kráva opravdu? Že dnes ty městské děti tu šanci nemají. Ty se jdou dívat na žirafy, podporují sluňata, podporují malého hrocha, ale když uvidí husu nebo opravdickou krávu, tak jsou z toho na větvi. To je jenom takový malý příspěvek. Tady pan starost, tak ti vysvětlí, jak je to s těma kreantama. To je věc, která mě trápí hodně, protože máme většinu domů u nás trvalé na bydlích. Většinu, jako opravdu velkou většinu. A to samozřejmě se započítává do rozpočtu obce kromě daně z nemovitostí. A my jsme tedy zvali každý rok vele stále chalupáře na setkání, kde jim já říkám tu nedělskou větu, neptej se, co můžete dělat pro křižánky. Co křižánky dělat pro vás, ptejte se, co můžete dělat pro křižánky. A my se si smáli, tleskali mě. No a já jsem potom teda navrhl zastupitelstvo, jak on zvedl daně z nemovitostí 3x. A my s tím to vracíme teda. V té lokální měně a jak
jako já nebyl... si myslím, že by to ani moc nevadilo těm chalupám. Hodně to vadí. Dobře, no, tak si zvyknou. Máme 7000 korun větší rozpočet, teda, jo? To je docela pod tu vůbec malou, která 380 letel, je to hodně navíc, asi 10 těch chalupářů se přihlásilo, teda pobytu by tam nejsou, což je další 100 000 korun. Takže jakoby jsme to zkusili, funguje to na místo roztáčí kola té místní ekonomiky, protože ta vratka probíhá v té místní, některé můžou teda těch místní jenom v místních obchodech, takže nám asi 170 tisíc proteklo zpátky v tom těch místní hospodě, místním obchodě, v kadeřnictví a ustavitele a tak. Takže se to pokoušíme, ale moc popularity by to mezi chalupáři nepřineslo. Ale tak jistě, ale zvykli by si, no. Pan starosta je praktik, to je skutečně úžasný, že mají teda místní měnu, jo? To je jako velký unikum, ale tady se mě hlásí teda, prosím. Ono to bylo řečeno hodně realistického, bohužel převážně smutného a perspektivy s velkým otazníkem. Komunistický to začít. Řeknu jenom to, co tu nebylo řečeno. První věc, u David Ricardo pozoroval na to, co my známe pod řečením na trhu velká ryba požírá ryby malé. Tady ovšem je to zesílené několik dalšího věc. První věc, transformace 90. let, která v podstatě se tvrdě obrátil proti venku, se vykovat všechno možné. Podělat zemědělství, ale také podělat lesnictví, drobná výroba v rámci recelence, venkovský to, podniky se vykovaly jako první. Likvidoval se zasloutem proti poštám, školám, zahodnice, kulturní domy, na mnoha věcnici zmize a tak dále. Poštu do každé obce zavedla Marie Terezie, nebo vytečený program, který se pak realizoval. Naši polistopovali páni přešli na to, že pošta vlastně přežitek, nevím teď koho teda, jestli tý Marie Tereze nebo komunistu nebo koho, to není podstatný. A začali jim vykládat tu výlařeč o kulturní takzvaný revoluce, to asi škoda mluvit, zvláště na venkově. A ty občany mají poté pohled na vězní brak, když to řeknu velice stručně, případně ještě tištěný brak. Je pravda jedna, my jsme byli potřebovali soběstačí, takhle jsme 110-120 let potřebovali našeho klimatického pásma. Dneska jsme, já myslím, z 60% ty životní brojí ještě podstatně méně, teda ty rostliny, to je trochu lepší. O pokresu zaměstnanosti bydlenství, asi si tady byla řeč, když jsme dělali kdysi studii na ceny vývoj hospodářství a životní prostředí, tak v roce 2005 byl pokles zaměstnanosti na 40%, ale tím také 40%. Dneska ty číslo ještě podstatně horší, jako to jsme se používali velice málo. Současný ministr zemědělství vytečil po skoro co tady jednu velice utečenou myšlenku obnovit opravdu soběstačnost, velice rozumný. Ovšem ten venkov to nezachrání. A třeba taky je jednu věc, že v Praze vesměs rozhodou lidi s velkoměstským myšlením. Nemusí mluvit mluvit nikdy z venkova, a prostě velkoměstský myslej. Venkov je prostě prostor, který nezajímá a kterým jsou jenom potíže. A třeba jen to, že to peníze jako. Či je to dopravní politika. My jsme opustili rozumou politiku řádně pečovat o stávající komunikace. Ty sluneční mě prakticky dluh konec 89. Takže si tam nějaký dluhy byly, nechci teď uvádět, že držovat. Přišel se dopravní politikou, já máme stavit dálnice, zkusila co nejvyšší sečí doprava, zatím je konflikt chcípnout, přeším ty vesnické komunikace. No, místo toho jsou tam to dromy a někdo se řeší, vůbec se nám do té vesnice ještě projede, když to řeknu velice drsně. A to nic, to jak si pánu na mysle to dobré zrovna ani jinde nic neříká. Zájmu dálnice jsou ochotní politici udělat téměř cokoliv, včetně ignorování platných zákonů, ale jak si venkov, no prostě smůla, zvláště ten vůbec nejší, samozřejmě venkov je diferencovaný, já bych to řešil zajímat tak na ten, co je blízko velkých měst a hlavních komunikací, zejména silničních, který na to ještě na ten dobře, ale taky tam takhle oblehlý venkov, no a ten je často úplný háj. Největší takový odlepšený venkov, to je Slavkovský les na severozápadě Čech. Jedna z věcí naprosto nutná pro podnesení je postavit tam 3,5 km železnice bez družice tepla. Zkrátila by železniční spojení mezi Plzní a Kraji 42 km. Na ministerstvo opět tvrdili, to ne, to se nevyplatí. No, jaký možná zbytla, jak měli třeba půjmenu té železnice, jak zničil dálničáry se suvem českým se dohoří, no, by vypálil 800 milionů kilometrů, jsou nesmysl naprostej.
o tom, jak zničili obchod a jako předali těm další distribucím řetězcům, bylo to ještě horší. My máme v Albertu 87% českých výrobků, ovšem to jsou výrobky, které nebyly v Čechách brbe a pouze v Čechách zabaleny po distribuování z Čech. No, prosím vás, dokud tady ten zákon se nezmění a vůbec nebyl jasně řečen česká brba z českých surovin, tak jako zapomeňte na jakýkoliv pokrok tady a ty obchodní jste samozřejmě preferací mateřské země a dopravy z nich. No a pak je to samozřejmě ta daňová oblast, to tu taky trochu byl načrtnutý, ono v první řadě by mělo platit, že podnik platí daně tam, kde působí a ne tam, kde má sídlo. Proto super vládá Praha a ještě několik větších měst ostatní poněkud živoří, velice slušně řečeno. Samozřejmě ta daňová oblast je mnohem složitější a ještě řeknu jednu věc. Zásadně se zhoršila, ku podivu, 89, kdyby to měl, že se ještě zhorší péče o zemědělskou půdu, tak by se mu vysmáli, no. Bohužel je to tak, a zemědělská půda to je v podstatě nějaký si přežitek, ono snad to obilí roste na svatových svěcích nebo na střechách, hypermarketu nebo já nevím kde, takhle se mnozí chovají. Ochrana zemědělskou půdy naprosto opovržení. A taková ta podpora výroby bioplynu přes kukuřici na silách naše ironie kvožiny, to je další devastace zemědělské půdy. I ta konjunktura řepky šílená, která přišla z Bruselu, ovšem hodně se na tom spolupracovala Ekologická fronta, nebo její podstatná část. To je další těžká ochrany zemědělské půdy. Jo, a ono mi může se stát, že za nějakou dobu nebudeme mít, čeho ty potraviny vyrábět, že ta půda nebude vůbec. A to je ta vůbec nejhorší varianta. To se dostává další ještě. Dobře, takže další je, teď se zvedá spousta, ale já jsem chtěla se zaměřit na tu otázku neekonomického vývoje zemědělství. Protože jsem kdysi tady s panem Floriánem právě byla u založení spolku pro obnovu venkova a několik prvních let jsem tam byla v předsednictvu, několik teda těch částí. Pak jsem odešla, ale stále ještě mě zemědělství tehdy vyslalo do Kanady na to, byli jsme tam pozváni na jejich problémy venkova. A my jsme tady na základě toho založili klub, který jsem nazvala Pampeliška a který kopíroval kanadský klub 4H, česky bychom řekli 4H, podle srdce, hlava, ruce a zdraví. Tenhle ten klub v Kanadě už existuje více než 70 let. A jak nám tam říkali, je to jeden ze stěžejních pilířů jejich venkova. My jsme to tady zavedli a dokovat ještě žila paní inženýrka Krušková, která to potom po mně zejména převzala. A také jsem jim zařídila, že byli ještě i také v té Kanadě na exkurzi s celou řadou učitelů. Tak jsme tady tohleto rozvíjeli. Dneska to vůbec, myslím, už neexistuje, aspoň o tom nevím. Je to jenom jako jedna z částí toho soutěže programu venkova. Ale já se domnívám, že by se daleko větší pozornost vůbec v této oblasti měla věnovat školám. Nám se tehdy podařilo během jednoho roku tady uspořádat, mám tady ty materiály, kdyby někdo se tomu chtěl věnovat, tak to mohu předat, protože já už se tomu samozřejmě ve svých letech věnovat nemohu. Tady máte jednak sborník program obnovy venkova, který je z roku 1993, kde právě jsou ty základní zásady, které jsme tady s panem inženýrem Floriánem dělali. Tady máte takové návody, co je to hnutí klubu Pampeliška, tedy toho, co jsme předvzali z té Kanady. A tehdy jsme pro školy vydávali metodické materiály k tomu, co by ty školy venkovské mohly dělat a jakým způsobem potom vůbec je možno tohleto propagovat ve společnosti, což je strašně důležité. U nás si těchto věcí téměř nikdo nevšimne, kdežto tam měli každoroční vyhodnocení
činnosti těchto jejich klubů 4H. A na to vyhodnocení tam přišel ministr zemědělství, veškerá, jak si bych řekla, politická reprezentace. A ty děti tam byly v tom hlavním městě toho Nového Skotska. A přitom tam byly i se zvířaty, o která se jak starali v průběhu celého toho roku, kde na tom dělali a podobně. Myslím, že se tím obrovsky pěstoval jednak pocit k domovu u té mládeže, jak tady bylo hovořeno, že to je velmi důležité. A jednak i zase společnosti, která si uvědomovala, jak je důležité život, jak je důležitý život na tom venkově a jak se chová ta mládež tamnější. Tohle to je, myslím, velmi důležitá část, nejen tedy ta ekonomická. Takže díky a týká, kdyby měl někdo zájem, tak jako ano, u vás tak to tady jo? Můžu předat. A pokud se týká té ekonomické oblasti, tak právě jsme tam zaváděli na ministerstvu zemědělství ekologické zemědělství tehdy. A já se domnívám, to je jenom taková poznámka, že by bylo velmi prospěšné, kdyby se například přijalo nějaké opatření, aby byl jenom určitý omezený hon pole. Aby prostě nebyla ta pole, že mají celou prostě krajinu. To je přece proti půdě, to je proti vodě, to je prostě vyloženě pro erozi větrnou, vodní a tak dále. A je pravda, že to znamená obrovskou katastrofu, která je tady před náma. Takže díky. Myslím, že se kolega hlásil a tam potom, jo? Já mám dotaz na paní inženýrku Musilkovou. Takže, jestli víte, že od roku 17 do zhruba roku 42 bude útlum sluneční aktivity, budou menší ty vrcholy a to. Už to jednou bylo. Jmenovalo se to Šperanovo minimum, bylo to 1424 a 1446. Co tohleto Šperanovo minimum tady udělalo, to si můžete přečíst tady ve té knížce. Takže pršet bude až v druhé polovině léta, jinak bude sucho, to byly, a pak budou povodně. Pak byly povodně, teď tady máte taky zaznamený, to je tý knížce od toho Jiřího Svobody. Konzultoval jsem to s ním ještě 21. teďka dubna, když jsme měli setkání projektu Záře. Jo. A to znamená, že minulý rok, jestli si pamatujete, tak bylo sucho a na konci června přišel ten plavák. Jo. My tam máme na tom Novokmínsku, tam je společnost Dobří zemědělská a má tam bioplynku a pěstuje tu kůřici na těch svahách. Jo? Takže přišel ten plavák, všechno to vlítlo do té kocáby, jo? Krásně povodeň, že jo? Krásně zmalovaná řeka, že jo? Hněda. Letos to bude to samé. Vy proti tomu nic neděláte. Já jsem stráž ochrany přírody, já jsem psal na kraj, že je to proti tomu zákonu na ochranu zemědělského půdního fondu. Oni mi odpověděli, že to bude platit až od 1. ledna letošního roku. Já jsem zvědavý, co uděláte vy na tom ministerstvu zemědělství, když se tohleto stane zase v půli třeba června, nebo na konci června. To samý, jako, jo, takže... Dobře, dotaz. Tak já děkuji za otázku. Já osobně bohužel proti tomu nezvládnu udělat nic. Nicméně kolegové z oddělení ochrany půdy si myslím, že se touto problematikou zabývali velice intenzivně a s ministerstvem pro životní prostředí řešili i protierozní vyhlášku. V jaké fázi tato protierozní vyhláška je, vám teď nemohu říci, já toto samozřejmě můžu ověřit, můžu se jich zeptat, jaká jsou nastavena další opatření, ale dříve jsem s nimi spolupracovala, teď už nejsme přímo v kontaktu, takže každopádně se na tohle to ráda dotážu. Ráda bych samozřejmě tu kukuřici tam vlastníma rukama zadržela, ale asi to bohužel nezvládnu, tak se nezlobte. Jasně, jasná odpověď. Kolega se tam hlásil a potom, nebo vy chcete k tomu? Já si k tomu. A
co proti tomu třeba dělá poplašek? Pokud víme, tak obec má tu možnost, prostě když ví, že na katastru někde za obcí se dělou nějaké nekalosti, prostě je tam obrovská eroze úbytek spodní vody, tak má tu povinnost to nahlásit dotčeným orgánům státní správy. Dělá v tomto něco a pak se jakoby bavíme o tom, jestli vůbec tady ty mechanismy jsou jakoby vymahatelné, jestli ty státní správy mají ty páky na toho vlastníka té zemědělské půdy, tak se tam udělá obec proti tomu něco, nebo už dává nějaké podměty? Ne, nedělá nic, protože jsou známí s tím panem Neudorflem, pan starosta, tak nedělá nic samozřejmě. No, tak takhle to dopadá. A já jsem stěžovatel, takže mě tam nemají rádi. Tak. Stručně. Já budu sobě stručně, protože za chvíli jde autobus, jak tak jenom k tomu prvnímu přednášejícímu nebo panelistovi, chtěl bych říct, mluvil tady o důležitosti výchovy hodnotám. Tak si máš. No, výborně. Takže já jsem tyhle ty věci štěl v rámci Evropské unie. Evropská unie má prostě hodnoty, jo, které by měly u nás být přednášeny na školách, protože my vlastně jako součást Evropské unie máme ty hodnoty totožné a nejsou, můžu říct, že to nejsou žádný nesmysly, jo, jsou to docela rozumné věci a prostě vychází se tam samozřejmě z křesťanství a z těch hodnot. Jo. Tak tyhle ty hodnoty jsou. Důležité by bylo, aby mimo mě, já na to mám letáčky, ještě ministerstvo školství nebo další ministerstvo se tím zabývali a ty hodnoty, výchova hodnotám, aby prostě prováděli. To je jedna poznámka, druhou poznámku mám tady. Tato beseda je výborná, ale až skončí, tak bude záznam z této besedy a tím to asi skončí taky. Já si myslím, že tento problém se týká prostě spousty nejen obcí, ale týká se ministerstev, týká se lesáků, jo, a tak dále. Tento problém je tak široký, že ho potřeba řešit globálně, teda společně, a musí tam být lidi, kteří rozhodují, kteří mají zodpovědnost. Tohle to bych řekl, že je takový výborný přestupený, a teď by měla následovat podobná debata lidí, kteří mají tu zodpovědnost. To přímo teda myslím ministrů a tak dále. Takhle bych to aspoň řešil já. Potom tady byla taky řečena jako důležitá věc, voda a půda jako národní hodnota. Prosím vás, my tím, že jsme vstoupili do Evropské unie, tak jsme se vzdali vlastně zemědělské půdy. Zemědělskou půdu naší může koupit jakýkoliv Němec, Francouz a tak dále. Já osobně z tohoto důvodu jsem hlasoval proti vstupu do Evropské unie a nestydím se za to doposud. Takže ten problém tím vstupem nebyl vyřešen. Některé státy, jako třeba Maďarsko a Polsko, ten termín na to předání nebo na ten prodej zemědělské půdy posunuli o 5-8 let. My jsme to bohužel neudělali. Ale tím se stejně nic jako nevyřešilo, že protože to ten prodej je možný, totiž možná v tom Maďarsku taky a za chvilku to bude v tom Polsku. Je to smutné teda pro mě, jako pro Čecha, ale je to tam. A poslední věc, to, co devastuje venkov, bylo tady už řečeno, prostě stát, státní pošta, zrušila své pobočky a na jezerka prostě v každé vesnice jsou vlastně zrušené pošty. Jo. Teď teda, abych byl pozitivní, tak došlo k výměně toho generálního ředitele pošt, takže možná, že ten výměn nebude tak tvrdý, ale myslím, že i obce se málo bránily. Potom se zavírají obchody, takže už to bylo. Jo, jasně, já to říkám, že obchody se zavírají, ale abych byl pozitivní, tak některé obce třeba platí tomu obchodníku 5 000 Kč každý měsíc jako na podporu, aby ten obchod zavřený nebyl. A podobně se to dělá i v hospodách. Některé obce, malé, prostě hospodský mu dají, já nevím, 3-5 000 Kč za měsíc a tím to
tím ho podporuji, tak to, abych skončil trošku pozitivně. Jinak děkuji za pozornost. Takže děkuji za názor, tady pan kolega se hlásí. Děkujeme. Dneska se tu už viackrát otvorila právě ta problematika těch prodejenek, která tu otvorila jak poslední řečník. To je skôr otázka do pána, či tí ľudia, ktorí tu sedia, teda vy ste za priamu podporu tých podnikateľov, ktorí majú nejaké tie prodejny so základným zbožím v tých daných obciach, alebo skôr nie. Pretože toto je problematika, ktorú riešime momentálne aj na našom rezorte a práve my chodíme po rôznych jednaniach a chodia za nami rôzni lobbysti a tie názory sa líšia. Napríklad nemenovaný reťazec, ktorý má veľký počet predaní na venkovie, ten vlastne otvoril túto problematiku, začal chodiť za vysoko postavenými úradníkmi a začal hovoriť o tom, že na venkovie znikajú prodejny a treba ich priamo podporovať tieto prodejny. Potom naopak na väčšine jednaní, kde som bol, tak asociácia malých a stredných podnikateľov tvrdila, že oni túto podporu podnikateľov si neprajú, že to je deformácia trhu a že to oni si vyriešia sami. Že skôr chcú, aby sa omezila byrokracia, aby bola väčšia dostupnosť informácií a tak ďalej. Takže vravím, sú to zase protichodné názory, my sa v tom snažíme zorientovať, čo a ako potom je tam ešte ten problém verejnej podpory, či tá podpora podnikateľov zakladá verejnú podporu, teda mohla by nás určitým spôsobom sankcionovať Európa alebo nie. Tak neviem, aký je váš názor na to, pretože my sme skôr za to, že tie prodejny podporovať nebudeme. Ako ono je to skôr otázka na MPL, na ministerstvo prúmyslu a obchodu, ale keby bolo najhoršie, tak my sme tiež pripravení sa zamyslieť nad tým, ale pravím, sú to protichodné názory a jak to vidíte vy. Ďakujem. Takže na to se hlásí tady. Takže třeba nejde. Děkuju já za slovo teda. Já jsem vlastně měla dvě takové příspěvky, tak mě hrozně zaujala ta debata o tom, že se vlastně neví, co je to ten venkov. To je opravdu velmi zajímavý fenomén, říkají i jako vědci. Docent Sádlo říká, že prostě to vlastně lidi nevědí, že venkov, že to je sídlení kaše a tak. Zajímalo by mě jednak, jestli to vědí místní lidi. A jednak z hlediska té státní správy přece by možná šlo ten venkov jako definovat z hlediska toho, co od něj potřebujeme, že? My od něj potřebujeme, aby nám jako pečovali o tu krajinu a případně utvářeli tu místní kulturu jako venkovskou. Já si myslím, že podstata je udržet lidi v té ploše, protože když půjdou do Prahy a do Brna, no, tak to bude neřešitelný problém. Protože to je to vlastně, kvůli čemu ten venkov my jako chceme, aby prostě nám to země nezarostla pravesem a nebylo tady uprostřed pravesa pár měst, ne? Ale tak, ona to byla skoro otázka na verejnú správu, že jak máme definovať ten venkov a či ho máme nejak ústredne definovať z našej pozície, tak ja si myslím, že ako to, co by nebolo prospešné ho definovať, pretože jak som tu už nestrelal, ten venkov je heterogénny. A práve my sme ho mali vždy definovať ad hoc, že teraz chcem podporiť povedzme obce, ktoré strácajú na obyvateľov, tak vtedy by som mal vymedziť obce, ktoré strácajú na obyvateľstve, mal by som si urobiť nejakú analyzovať tieto obce podpory nejakými, povedzme, pronatalitnými opatreniami alebo proti, ja neviem, tým, že tam budeme dávať nejaké príspevky na postavenie domu a podobne. Tak, ale zase, keď budem chcieť podporovať obce, chcem budem riešiť problémy, povedzme, s nezamestnanosťou, tak asi si robím analýzu a vymedzím si nejaký ten iný uvozovka venkov, kde budem podporovať obce, ktoré majú ten konkrétny problém. Ale vymedzím teraz jeden venkov, aby ten bol používaný vo všetkých stratégiách a vo všetkých koncepciách, keď každá tá stratégia je zameraná na nejaké iné opatrenie. A ten venkov nemá jedné opatrenie. To by bola podľa mňa skôr kontraproduktívne. Ako to určite nie je v prospech veci teraz nejak centrálne stanoviť ten venkov a do toho potom aplikovať a implementovať v ňom nejaké rovnaké opatrenia. To určite nie. Čekám na to byť ako reakcie a začnú odzadu, jo, však pani kolegyni. Já jsem si vždycky vysvětlil na vás, že venkov, že to není až tak důležitý ho jako definovat. Ale všichni to tady chtějí, nepřímo, i vy, když jste to říkal. Já bych se vrátil. Byl kdysi u nás sociolog Blažek, on se jako formoval jako kariér, jako sociální ekolog, nebo tak nějak si hezky říkal. A ten měl přednášku v Bavorsku s velkým úspěchem na téma, co je venkov. On se odhodil jako z jazyka a říkal, že venkov je od toho slova ven v češtině, či to, co je venko z města, všechno je venkov. A potom přišel Perlin, takhle z těch tady podobných
kolegu Beovera, který říkal taky Blažkovou myšlenku rozměnu, to taky Blažkovou, které jsou různý venkovy. A já teď poslední dobou říkám, když už teda máme těch venkovů tolik, kašleme se na to a radíme si na to pro nás nejvýhodnější definici a ta je daná tou Evropskou unii do těch 25 tisíc. Tam je většina té zeleně, tam je většina toho venkova, proč by to tak nemohlo být? A konec a ostatně se řeší lokálně, ale teď je ještě jeden problém, který musím jako s váma trochu nesouhlasit, že my tady za každou cenu dostali se zadání, tak je to jinak, vy jste tam teďka chvilku, že jako proč bychom měli o venkovu a potom o nějakých dotacích a systémech rozhodovat na úrovni České republiky, pro Boha, proč? Proč to nemůže Rakousko země, proč to nemůže dělat kraje, proč to nemůže dělat to sdružení, proč to nemůže dělat ta maska, ale my musíme vypracovat, proto to souvisí s tou výchovou, že my nemáme takový, zaprvé morální předpoklad, abychom měli ty hodnoty, za druhé ta rodina, ta pospolitost ne všude funguje, ta soběstnost převládá, ta závist taky, ale proti tomu se musí bojovat ne nějak ze zvrchu, možná náboženstvím, ale z toho spolu, že prostě v té vesnici si nikdo takovat nedovolí, že bude mít na paměti, že musí prostě dodržovat nějaký pravidla, že musí číst Biblii, jak se říká někde v Talmudu a musí dělat dobrý skutky. A když se tato morálka nenastolí, tak to z toho není téměř východisko podle mě. Čili toto bych jako, já vracel do těch terénů a ty hodnoty se budou řešit na těch místních úrovních a státní správa tam má dost možností přes územní plán, to je jako regulační nástroj, a přes moře různých státních intervencí to ovlivňovat, ale musí se vytvořit ten základ. Třeba, já teď řeknu příklad z našeho teda teď momentálně, kde vidím Chrudimska. Když jsme tam chtěli dělat nějaký, nebo chceme ještě přes ochránce přírody nějaký sociální podnik, tak ta zeleň by mohla být předmětem těch lidí, kteří jsou třeba jako nezaměstnání, nejenom Romové, jak jsem tu říkal, ale třeba i lidi mladí, kteří tu práci ztratí, neumí rychle se, tak by tam mohla být taková pomocná ruka, která by to hnedka zařídila. Když jsem se o tom bavil ze starostkou, tím nemyslím, nebudu jmenovat a nebudu ani říkat, že to tak říkal, protože to už jasně parafrázuju, spíš obecně, no tak tam jsem zase setkal s názorem, proč bych já to řešil, tomu my nejsme stvarský stát, my máme stát v Praze, tak Maxová tehdy to musí řešit. Ale moje zkušenost je z těch ministerstv, při vší úctě, tam jsou mladé holky, které umí dobře anglicky a jsou perfektně dovedou věci aplikovat. Učí se, snaží se ty programy dělat poctivě, ale oni nemají ani tu životní zkušenost. Vy si myslíte, že někdo z Prahy vyřeší problém Romů v Chrudimi? Nikdy. Může poslouchat i naše názory a může to zobecnit a spravit, ale základ, my si musíme uvědomit, že je tam dole. A to se tady zapomíná, my jsme si zvykli na socialismu, na stát. Po revoluci Moldá nám vždycky říkali, začíná ministrovat, že zapomeňte na stát, každý si musí jako podnikatelský, každý zodpovídá za sebe. A my jsme zase někde zpátky, že ten stát to vyřeší. Nevyřeší. Tak paní Žiňka se hlásila a pak si už skončíme, protože naše rady se prohlídly, nebo vy pak ještě máte, tak ještě budete mít dávět na slovo. Já budu strašně rychlý, jenom z těch definicí venkova, nejsem geograf, ale myslím, že často se ten venkov, respektive ty sídla se definují sami. A primární je, co vlastně ty obyvatele od toho vůbec chtějí. Těžko se můžeme dostat do tabulky, kdy si tady obec řekne tak, a já bych teda asi měl spadat sem, tak musím všechno udělat pro to, abych tam teda spadal a splňoval nějaká kritéria. Další věc je, že se to pořád vyvíjí a všechno se posouvá, takže to, co je venku, už někdy často ani venku není, protože už to požírá, odpustte mi ten výraz, ale třeba zrovna to město, kde prostě se spousta malých obcí v podstatě vtěluje do těch větších sídel a z těch se stávají ty satelity a pak tam těm starostům slede hlava kolem, protože pro ně nemají zajištěnou infrastrukturu a je to katastrofa. Takže s tím definováním, já si myslím, že ta cesta je opravdu taky ze spora v tomhle smyslu, ale samozřejmě nějaká, alespoň nějaký mantinel z vrchu musí být dán. Každopádně je to věc hrozně proměnlivá, takže určitě nebude platit jedna definice venkova pro 10 let. V České republice si myslím, že úplně ne. Takže děkuji a pan profesor má závěrečný. On to nezlob se, ale už, pokud se hlásíš, tak už je ukončit. Děkuju pěkně. Aby se něco povedlo, tak to musí jít z obou stran, ze zhora i ze spoda. Aby se to potkalo uprostřed a mohlo to prorůst celou společností. To je jedna věc.
Druhá věc, byla tady vznešená otázka, k čemu povede tenhle ten náš, tahle ta naše diskuse, tenhle ten náš seminář. Tomu bych řekl asi toto. V poslední době se semináře, které se zabývají podobnou problematikou, ať se to týká zemědělství, lesnictví, půdy, vodního hospodářství, včelařství, já nevím čeho všeho, infrastruktury krajiny, ty semináře se množí. Už jich byly uspořádány desítky. Každý z nich vede k nějakému souhrnu. Ale bohužel ta jednotlivá doporučení nejsou dostatečně silná. Ve vrcholné politice je nikdo nevnímá. A tak jsme se rozhodli a zřídili jsme při Botanické společnosti Akademie věd a současně takhle v rámci programu Akademie věd 21 a současně pod komisí životního prostředí Akademie věd takzvanou platformu pro krajinu. Proč pro krajinu? Protože všechny tyto činnosti se odbývají v krajině. Snažíme se skoordinovat a shrnout postupně výsledky těchto dílčích konferencí, seminářů, diskuzních příležitostí a chceme je dát dohromady, svést na společnou platformu a poslat je jako doporučení vládě, aby se už konečně začala zabývat problematikou krajiny jako společným jmenovatelem všech těchto činností. Aby se přestala zabývat těmi dílčími sektorovými záležitostmi. Prozatím jsme minulý týden předložili takovou výzvu vládě, která se týká lesů, českých lesů a lesního hospodářství. Jsem zvědav na reakci české politiky. Ten průšvih, ke kterému jsme se dobrali v lesnictví, je opravdu nebetyčný a jsme v tomto směru na prvním místě v Evropě. A to jsme teprve na začátku. Jak to bude dál pokračovat, si netroufám odhadnout. Pro zemědělství je situace taková, že to ještě není tak daleko. Ještě nám ty slavné řepky, kukuřice, nesežral žádný kůrovec.